Ahoj, vítám vás u novýho rozkecána a je tady neklasicky celá trojice. Ahoj, Vilko. Ahoj. A čau, práža vás zdraví a je tady s náma dneska poprvý i Ivan, protože no prostě teďka tady byl, tak jsem ho nechtěl odnášet pryč. Takže jeho premiéra na podcastu, ještě na žádném podcastu nebyl. Hmm. doufám, že nás obohatí nějakými fotbalovými vědomostmi. Je, s on to řekne víc. Mm. Jak sako. <laughs> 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 Pozdravujeme Míšu Saka. A co budeme dneska probírat za témata? OK. se na Lingarda, hned prvá téma. Začínáme z Ostra, na náš obľúbenec. Potom se pozrieme na Belgicko, když byla reprepauza. Dále tam máme Pikeho Barsu, Konde a Chelsea, Salah, Falcao, Wenger a nový formát majstrovstiev sveta. Ďalej PSG, Škriňar, Kuman a problémy v Barcelone. No a taktiež Ronaldov odchod z Juventusu, ktorý byl podľa nějaké legendy neúctivý. Takže toľko dnešných 11 tém. Tešíme se na to. Prvá téma, hneď moja. Lingard odmietol ponuku na predlženie zmluvy od Manchester United. 28-ročný útočník má v klube platný kontrakt do konca tejto sezóny. Podľa britskej BBC sa Lingard obáva nedostatku hracieho času, najmä po návrate portugalského útočníka Cristiana Ronalda na Old Trafford. V aktuálnej sezóne Premier League zatiaľ odohral len 4 minúty, keď naskočil v závere súboje so Southamptonom. Červených diablov čaká v najbližších dňoch nahustený program, naskoče do Ligy majstrov, Carabao Cupu a odohrajú 4 ligové súboje. Trénér Ole Gunnar Solskier, tak prípadným častějším využitím Lingarda mohl naznačit, ako s ním počítá v dalším priebehu ročníka. Já ja jen doplním, že za mě to totálny fail, že Lingard neodyšel, respektive, že neodišiel Donny van de Beek, to jsme už ale, ale, ale rozoberali, s tím, že Donnyho by som chápal, ak by zostal, protože stále má ještě platný kontrakt, ale nechápem absolutně Lingarda na krydle, nemá absolutně žiadnu šancu, na desiatke je Bruno, fakt nevím, na čo tam bude, mohli sme za něho dostat, povím, 30 milionů, Skúsiť ho vytredovať za Declan Po případě aspoň zakešovat nějaké peníze a ispoň po inom jinom záložníkovi, tak nám Borec odjde na rok úplně zadarmo a s tím, akú mal formu minulý pôrok, tak mi to přijde jako totální fail zo strany United, ale to jsme vlastně rozoberali v tom podcastu, kde jsme hodnotili prestupy, že je totální, nezmysel, že jeden z nich dvoch neodišiel. Protože ak by jo. ostali dvaja, tak jeden dostane určitě nějaký herný priestor. Solskjaer sľuboval, že vraj bude Bruna viacej šetriť, uvidíme, či to bude pravda, ale určitě pro mě by si Lingard zahral dostatok, ale keď tam bude i Donny aj Lingard, pff, Netuším i jako, Lingard, netuším, hmm. ako. Jako za mě to hlavně, my jsme to tam úplně tak nezmínili, protože já jsem upřímně zapomněl o to, že mu končí smlouva už po sezóně. Mm -hmm. A takže jsme to tam jako ne, úplně nezmínili tak dostatečně v tom hodnocení přestupů, ale tohle je jako extrémní film v momentě, kdy mu ještě končí smlouva, tak to je jako úplně tragický, že jo? To jako... <laughs> jako... Takhle, ono v momente, kdy, kdy ho ani jako nespeněžníme a potom, jak hrál, tak je to podle mě úplný bullshit a hlavně on ho chtěl ve že jo? Oni za ní posílali nabídky, jenom mm. pro mě ty to nechtěli prostě prodat. Mm. Tým pádem bychom ho... mohli by uvažovat, že Lingard bude hrávat. a teda věděli, že tam je ročný kontrakt, čo určitě věděli, mm. uh, asi očekávají, že hrávat bude. Potom otázka, proč ho neposlali do NeoFundebac, do NeoFundebaca, preč. No, teďka... Tak, protože, asi no, s, s ním no. rátajú s tým Lingardom, teda keď vedia, že má ročný kontrakt a nepustil ho za velké prachy. Tak asi s ním fakt rátajú. Zakal odohral ani minutu, ale dá ho to hra, na, Nastupoval z lavičky na nějaký zápas, na pár minut, ale jenom úplne v Tak, OK, tak to je nepodstatné. Myslím, že to bolo z Volst, to si asi neviděl ten zápas zrovna. Mm -hmm. no... aj tak by som očakával, že asi tým pádom bude hrávať, keď má borec roční kontrakt a oni si ho nechajú v tým. Ako... <laughs> On musí hrát, jako, to je jasný. To je ale vlastně, jako jasný, vlastně. že bude na lavičce, to je jako taky jasný. Tak s tím, podle mě rád i on, že bude na lavičce, tak jako, že... Otázka je, jestli chce, kámo, proč by měl chtít být na lavičce za Brunem, kdy tam prostě moc rád nebude. Pod, podle mě pro něj by, by bylo lepší, kdyby šel do a hrál pravidelně. Teďka dal za Anglii dva góly. Jako Co? vím, byl hmm. to slabý soupeř, kámo, ale ještě vlastně dal jako hat-trick a ten jeden mu neuznali kvůli hmm. Hmm. Ale, ale odehrál jako super zápas, Uvidíme, a minulý půl rok měl fakt vynikající, jako takže on podle mě nechce být na lavice, kámo je mu 28, v United byl celý život, už tam vyhrál ty tituly, víš, co ho jako tak extra No tituly právě, že nevyhrál, no. On nemá ani jeden, on byl kámo no, v kádru, Ligu A za Fergasna nebyl nie. ani na lavce. Ne, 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 ne. 13-14 pod moje som hostoval, myslím, že to bylo v Birmingham, kdy dával při svojom debutě 4 góly. Okay. a potom vlastně prvý rok pod Fanchálom, co si okay. pamětám, začal v základě, hned v prvom zápase mm -hmm. se zranil, zašil na hostování a nevím, či nějakou součástí týmu je od 15-16. On tam rozhodl ten mm -hmm. FA pod Fanchálom, jo, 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 uh, jo, jo. Vieme, vyhral Evropskou ligu s Muriňom, vyhral Karabau s Muriňom, komunity. to ty malé trofé, no. Ty vole, tak já měl za to, že on právě měl minimálně jeden titul. Ne, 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 určitě ne. Ty vole, tak to se, hmm. No tak to jediné, co by ho mohlo motivovat, tak jsou trofeje, že ty ve VZMu nevyhraje a tady vynuje ty teďka velká šance. Kdyby nastupoval z té lavičky, tak by s tím asi podle mě bylo OK. Ale tam je problém, že kdyby odešel aspoň ten Marsial, tak on mm -hmm. může občas nastoupit na tom křídle. Stejně by moc nehrál, ale aspoň občas. Jo. Ale v tenhle moment... Pff, ale jako... za pri forme Marciala, s ktorou opět nastúpil do nové sezóny je, je za mě Lingard aktuálně před Marciálem. No to je, ale otázka... Jak to vidí Solskjaer? No? no právě, no. Mm. Mm -hmm. To je jako Marcial hrozný, že to je jako na ní se nedá dívat, ale... Ale tak, mm. už keď jsme pri tom Lingardovi a Donim, že kto z nich mal ostať, tak stále je šanca vlastně, že Donny může zahrať v střede zálohy, Lingard nie, ale. Donny Funderbeck může, dokonca během tohto týždňa vyšel s ním rozhovor, robil ho Rio Ferdinand pre Five a s dalšími dvomi borcami a tam Funderbeck povedal, že mu Solšer garantoval akože herný priestor, herný čas a sám povedal, že v mladom veku hrával na pozici šestky a že ví, že by tam dokázal zahrať. Že tak jako rozprával o tejto pozici, lebo oni se tam pýtali, že kde sa vidí, že či by dokázal tu zahrať tu pozíciu a takéto veci. A on povedal, že hrával šestku a že verí si na to, že zahral by to aj teraz. Takže možno taká aj trochu výzva pre Solšera, aby ho tam skúsil, zvlášť keď sa vlastne McTominay vracia po zranení, zvlášť keď hmm. Fred ma dostal ban od brazilské repre. Což v je úplne, ale okay. No, to je jedno. A ostáva vlastně Matič a Pogba. Takže teoreticky by Dodi možno proti Newcastle mohl dostať priestor, respektíve možno ho dostal, nevím, či... Prehrá Gabčas... No. Jako, byl bych velmi milé překvapený. A byl bych moc rád, kdyby mm. začal fan ale upřímně tomu nevěřím. Neberím. Nevěřím. Těž, vy, už, vy už to asi víte, kdo začal, keďže podcast je tak možno na hraně s návratom Ronalda. No a čo se týká Donyho fan tak počúval jsem podcast Fabricia Romana, mm. kde vlastně rozprával o prestupoch, které sa neudiali povedal, že vlastně Donny bol počas Deadline Day už úplně že dohodnutý s Evertonom. Že vlastně Rafa Benitez ho velmi chcel do týmu, že všetko bolo jakože dan deal z jejich strany, akurát, že prostě Solskjaer ho nepustil. Ale že hostovanie, on... O hostování, já se nespomínala, malo iziba o hostovanie. Donny mm. chcel odísť, Everton ho vraj velmi chcel, ale že vlastně zakročil Solskjaer a povedal, že ne, že dostane priestor a bude hrávat. Tak jsem zvědavý, ako chce Soulshare uspokojit sedm hráčů do ofenzívy, nebo šest hráčů do ofenzívy a troch hráčů na ofenzívneho záložníka. Kokos, nevím. No. Za mě jako je že škoda, že nešel hostovat, Kámo. To by bylo úplně nejlepší, nejlepší rozhodnutí ze všech. Já nechci, aby odešel. Já mu věřím, že se prosadí. A kdyby hostoval a ukázal se v Evertonu, tak příští mm. rok může hrát prostě vedle Pogby nebo bejt náhrada za Pogbu. Mm. Souhlasím. Mm. Nestalo stalo mm. sa. Bože. Uvidíme, no, možno fakt nastupil dneska na té šestke, no, Neverím tomu, ale bylo by to hezké. ale bylo by to hezké, by no, skoro čekáme Matiča, povedeme si upřímně, zbírat senosti. <laughs> Belgie pořád může vyhrát velký turnaj, věří kapitán Eden Hazard. Rudí Ďáblové získali na posledním světovém šampionátu 2018 bronz a od září téhož roku jsou v čele žebříčku FIFA. Na letošním euru vypadli ve čtvrtfinále, v němž nestačili na pozdější víta, vítěze Itali. Jestli můžeme vyhrát velký turnaj? Ano. V mužstvu je stále spoustu talentu, hráči působí v nejlepších klubech na světě. Někteří jsou trochu starší, ale o nominaci si říkají i mladíci. Pořád je rozhodně možné najít na hřišti tu správnou chemii, řekl Hazard na tiskové konferenci před zápasem s Estonskem. Jako není to, že by Belgie nemohla vyhrát, jako má kvalitní tým, ale určitě nebudou favoriti. To jako ta jejich generace podle už je, mě... Už je preč. No 2,18 měli pík. 2,18 měli jo. fakt ten, že tam byli fakt nabitý, no. Už teďka jako na euru, jako jo, byli silní, ale nikdo to nebral tak, že jsou úplně že nezastavitelný, že by měli být favoriti. To tam byly o toho jiný. Když se pozřeme na tu obranu, jaké tam hrála prostě starý kluci, vlastně nezmenené skoro žiadnym nejakým obrovským nejakým belgickým talentom v obraně. Mm. wingbackov hral stále Meunier alebo Karasko, tí istí hráči. O, v strege zálohy je Kevin, ktorý mladší nebude, sice je famózny, ale tie jsme tam nevideli v strege zálohy vlastne iba Tilemansa, ktorého môžeme považovat za taký Jedného z těch hráčů, který tam urobil nějaký za poslední roky do tej zostavy nějaký ne. jakože break, vlastně nahradil výcela, dá se povedať. Ne. A v útoku, kdo byl v útoku? Doku. To byl jediný hráč, který to tam motal. Vyšel mu tam možno jeden zápas, ale jinak těž tam byla ta, ta stará generácia prostě. Ne. Lukaku, Mertens, Hazard, ty jistý hráči, kteří tu jsou už od roku 2014. No a to, to by nebyl problém, kdyby byl Hazard v dobrý formě. Lukaku je třeba super, Kevin je super, takže O, oni dva jsou třeba výborní, ale problém, podle mě největší problém je, že Hazard kompletně odešel s formou. A nebo mm. na, Kompletně, ale že, že, to není Hazard z roku 2018. On by za že mě nemal být to... ani v základě belgické. No, no, jako taky ne za mě. Mm. A, a, druhá věc je, že ta obrana hodně zestárla. Ona už <těl> předtím byla starší. No, a, a nejenom, že zestárla, tak myslím, že kompány skončil. Fertogen je v je v Benfice. Pořád Benfica, bů, myslím, stále. doufám, že tam ještě furtěž neodešel, a Toby odešel někam do Arábie nebo kam. Mm. A, a pojďme to... si upřímně, Toby už není ten Toby, co byl někdy. Fertogen Vez... už minulý rok, už minulý rok ještě keď byl v Tottenhamu, už nebyl. Tým Fertongenom, kterým byl kdysi. Jeden čas možno jedným z nejlepších stoperov Premier League. To už tak vůbec nebylo, to by to jisté. No. A ty z hráči, ktorí kteří tam točili, myslím, že to byl Bojata, alebo kdo tam byl ještě, De nevím, nevím, kdo tam byl. No, to nevím, prostě nevím. Nie je kvalita hodná týmu, který má vyhrát majstrovství Evropy, alebo majstrovství světa. Právě no. Ta ofenzíva je za mě silná. Záloha taky. Prostě Kevin s Telemancem to, to je, jako jedna z nejlepších jako dvojic, jako, a akorát tam s ním musí běžet někdo třetí, ale, nebo pokud hrajou na tři stopy, tak nemusí. Ale oni, oni dva jsou jako brutální, ke, Kevin s Telemancem jako to jsou fakt blázni. Mm. A, a, málo která záloha se jim dvou může rovnat. Ale ta obrana prostě, tam, tam jako nikdo není právě teďka, ale mm. fakt jako, že nikdo, tam všichni právě, všichni ty dobrý buď skončili, nebo už jsou starý. A ani vy, mi vy, to právě. Právě nějaký belgický nádejný mladý stoper. Taky ne, taky ne. Tak oni měli tohle jako vlastně takovou první zlatou generaci, že Pokud se nepletu, možná někdy extra v minulosti, ale já se nepamatuju, že by Belgie někdy byla sluná. Tak v těch, moderních fotbalových dějinách je to určitě taká, že jejich generace teraz. No, no určitě, no. No, takže nevím, že opět přijde majstrovstva světa 2022, tam bude se s nimi rátať do toho čtvrtfinále možno, ale osobně neverím, že by to mali urvať cez iné reprezentace a keď to vie, no, majú ešte na to jeden rok, možno niekto vystrelí, možno sa im Hazard vráti do formy v tom roku majstrovstiev sveta, hmm. alebo něco, niečo, no, ťažko, ťažko predvídať, ale <laughs> akože šancu majú, ale ja si myslím, že už ty nejlepší roky majú za sebou všetci. Hmm. By no, prišla, tak jako všichni ne, tak jako je tam uh, Lukaku s Kevinem určitě nemají nic za sebou, jsou jako pořád famozní. No že? právě, ale kdyby tam byli oni plus nová nastupující talentovaná a už aj velmi dobrá mm. generace, tak si povím ano, mají na to. Ale mi se stále bavíme o těch hráčů, kteří tam byli před pětimi rokmi a možno o Tilemancovi a tomu Doku, kteří tam urobili nějakou jako taky, že prenikli do toho týmu, ale jo. zvyšok týmu tam, možno na lavičke jsou šikovní hráči, nevím, ale na městech Evropy to bylo stále o tom istom. Ty istí hráči, ktorých tam vydávame pravidelne a už to nebolo nejako pomiešané, že viac tých nádejných futbalistov, stále tí istí dokola. Mm -hmm. Takže už by som očakával po tých rokoch toľkých, keď vidíme tú istú generáciu, že už tam budú chodit nejakí mladší hráči, ktorí jsou talentovaní, kvalitní a budú sa pomaličky dávať do zostavy, samozřejmě ak na to majú. A potom by som povedal áno. Kevin prostě na svojom vrchole prostě vyhrá něco pre Belgicko, ale už tam bude mít okolo seba i mladších hráčů a to se právě podle mě vůbec neděje. Stále mm -hmm. se snaží ťažiť z té jednej generácie, která byla vynimočná, ale konec koncov aj tak nič nevyhrála, nerátame teda ten bronz na majstrovstvách světa, 18. Mm -hmm. A to, to, je asi, aj to je tak asi málo. Asi jo, ale já si spíš myslím, že oni jako může se to třeba změnit a tak, ale za mě ani nemají, jako no, já ani neočekávám, až ta tahle generace skončí, že by Belgičani měli být znova nějaký úplně, že nabitý. Tak minimálně o tom, zatím nic je nasvědčuje. Hmm. Právě no, vůbec, jako, jako, jako se, že... to se může rychle změnit, že jo, ale, ale nic tomu určitě teďka nenasvědčuje, no, tak Prostě podle mě mu letěla jedna generace prostě. Víš, že, že vyletěli a najednou tam byl Lukaku, Hazard, De Bruyne, Kurto uh, a víš, a potom tam byly ty starší jako uh, kompány, Toby, Vertongen, uh, Mertens a tak dále. No. Mm -hmm. Pozorám teraz na jejich poslední nomináciu a fakt jsou tam aj mladí hráči, Například ten Lokonga z Arzenálu, 21 ročný, ano, alebo no, to je právě... Ten... Záložník, ale zrovna ten, který vůbec nepotřebuji. Ale no. on je zajímavý, on se mi líbí, ten Lokonga. Aha. Potom tam je ten Tileman spomínaný, to o něm už víme. Potom tam jsou nejakí dvaja mladí z Anderlechtu, uh, ale co týka útoku, tak je tam ten uh, Salemaker z AC Milan, například mě velmi nezaujímavý hráč, ten tam prostě nebude dávat bomby. Potom je tam... 20 ročný Luke Bakio z Wolfsburgu, taktiež, akože asi nič extra a potom všetko ta generácia prostě 26 plus fakt 26, 27 a ty nejlepší hráči už jsou vlastně vlastně aj starší, takže nevyzerá to podle mě až tak s nimi dobre. uvidíme, možno tam něco něčo vystrelí hmm, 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 hmm. vidím Pique označil najhoršieho prezidenta Barcelony. Pique priznal, že Josep Maria Bartomeu bol pre neho tým najhorším prezidentom Barcelony, s ktorým sa počas svojej bohaté kariéry stretol. Nemôžem povedať, či je najhorším prezidentom Barcelony, ale z obdobia, které jsme tu prežil, je určite ten najhorší. My všetci sme viny. Pravda je, že Barcelona se dostala tam, kde ju žiadni katalánci vidieť nechceli. Dúfam a verím, že ďalších 5 10 rokov bude pre Barcelonu velmi dobrých. Narážal Pique na mnohé zmeny v klube, ktoré nový prezident Laporte T alebo Laport, a manažer Ronald Kuman počas tohto leta započali. Hmm. Tak ani já neviem, či úplne nejhorší, čo sa týka celé historie Barcelony, ale tých novodobých dejín urobil asi najväčšie blbosti. Ne, aby ostatní manažery, či respektíve prezidenti neurobili blbosti. Pre mě sa tam vždycky niekto našiel. Ale vieme, Bartomeu, ta kauza s tým <laughs> očierňovaním vlastných hráčov. <laughs> to je, toto je za mňa akože totálny úlet. Ako to, že mu to, akože nevyšlo mu to že vůbec finančně prestralil, ale povie si OK. Ako, nie, že nepovie si OK, ale ako, možno tomu nerozumeli, alebo COVID, alebo ja neviem niečo. No. Ale že ty si úmyselne, akože úmysel, lebo neverím tomu, že Bartomeu úmyselne priedol Barcelonu do krachu. To asi nie. No to už Hej. Je. Bolo tam asi nějaká nějaký nevědomost, něco, ale nebylo to určitě úmyselne. Ale úmyselne hmm. on chcel očirňovat svojich futbalistů, že on si na to najal firmu, jakože to je za mňa, jako to totální pruser, jakože vlastní prezident vlastný hráčů, kteří mu v podstatě zachraňují krk, aby tam mohl být zase, alebo aby uhral hmm. nějaké úspěchy, byl úspešný, tak on si na nich najme firmu. Jako to, jako... Jako to já, to, chápu, to, tomu to, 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 to vůbec nerozumím. Očírňovat toho Šavího, Pikého a každého, ještě Messiho myslím, že mal očírňovat. jako, ne, mi to přijde jako, že už hrozný fail. A čo urobil vlastně uh, s tými financiami, to je jako, že, uh, <laughs> už kompletný výsmech. Uh, hmm. Dávali jsem právě príspevok včera na Instagram Sportlita. Hmm. Uh, že vlastne ako sa menila ofenzívna trojica Barcelony počas rokov. A je to, hej, že začalo to. Messi je to Ronaldinho. Messi je to Anri. Messi Ibrahimović Anri. Messi via Pedro. Messi Suarez Neymar, to vieme, to je to MSN slávne. Mm. Messi Suárez Coutinho, OK, pověsi stále dobre. Messi Suarez Griezmann, už ten Griezmann tam trochu špatil, bo vieme, ako hral mm. uh, minulý rok. Messi Braidweight Griezmann. A tento tak rok... Kámo je... Bradway nebol základ minulý rok. Ale už bolste bol tam. A poslední jakože Braidway de Jong a Memphis. <laughs> <laughs> Ako to je samozřejmě, je to úplně tak, že uh, úplně doslova bráné. Hej, teda samozřejmě Braidway De Jong Memphis, buď tam Faty, ale aj tak Faty je to... Faty se asi... zase zranil, by the way, to kolem má v píči další měsíc. To vážně, to jsem vůbec no. nezaregistroval. No, dneska, tak... dneska jsem to četl, Nevím, jestli to je úplně ofiko potvrzený. Je to z nějaký neověřený stránky na Instagramu, když jsem mm. jenom scrolloval dolů, takže není to nic ofiko. Okay. Ale viděl jsem zprávu, že má problém se s tím kolenem a že by to mělo být na měsíc. Ale, jak říkám, není to potvrzené. Mm -hmm. Fakt jako random zpráva na Instagramu, co mi vysvětlil. Takže buď je to Braidway De Jong Memphis, prostě, tak. No a tam se dostala Barcelona, no, mm -hmm. za ty roky, takže jim fanoušikově Barcelony Bartomeu velmi nepoděkuju. No to ne, ale nejhorší je, že to celý kámo Laporta Porta teďka. Mm -hmm. To je jakože. Kámo, on, jako on z toho nemůže podle mě výjít dobře. To by musel být úplný král, nebo by se museli hrozně dobře chytit ty mladí kluci. Že, že jak minule jsme se bavili o tom týpkovi, co dostal jedenáctku, jak se jmenuje? Demir. Jo, tak on by kámo podle mě se musel brutálně chytit a Faty by se musel, ne že chytit, ale Faty by musel zůstat zdravý a dál podávat kvalitní výkony. A potom zranění se jako vrátit, protože jestli oni dva se nechytí a, a ty ještě ty mladí kluci v té záloze, tak a tak to nevidím moc jako dobře. Ale když oni se chytí, tak to reálně může za tři roky vypadat úplně jinak. Ale zase na druhou stranu, uh, Laporta vlastně se dostal do toho, do té funkcie tak, že vlastně on už raz tu Barsu zachránil, takže to jakože fanoušikově očekávají, víš, a on to aj sluboval, mm. že to zachrání, takže... Právě no. uh, uh, já vím, že on teraz bude rozprávat reči typu, že no, tak vlastně on to už rozprává, že financí jsou v horším stave, jako jsme očekávali, bla, bla, a když se snaží trošku ten, tlak jakože zo seba dať preč, hej. Ale konec koncov aj tak to ostane pri tom, že on slúbil, že tu Barcu z toho dostane. No jasný. A zatiaľ to tak vôbec nevyzerá. Uh, Sluboval, že ostane Messi. <laughs> Messi neostal, pretože finančná fair play. A ako, ja sme to rozhovali v tom podcaste, kde bol Sako a, a Honza, ty si tam tedy nebol, ale uh, Honza mu tiež porak nakladal, pretože povedal, že ako je možné, že by prezident Barcelony nevedel, že oni z toho Messiho nemôžu dovoliť. Hmm. Že on o tom musel vědět už v maji, že prostě ta play ich nepustí. A že on jim to stále sľuboval, naťahoval to, ale že on musel vědět, že prostě hmm. na to nie sú prachy. A já s tím úplně souhlasím. On musel vědět, že je tu platový strop, který se hmm. vyvíjá, je taky, že akože mení se každým rokom od finančné situace. Ja. On to musel vědět. A já s tím souhlasím, nikdo nehovorí, že Laporta se to dozvěděl fakt v ten moment, keď zrazu oha, platový stop, že nemůžeme ho on. Op... tomu, fakt tomu neverím. Já, já si myslím, že on prostě počítal s tím, že se prodá, prodá některý hráči s těmi velkými platama. Víš, umtity a tak dále. Že prostě. Jak to bylo, že jako ty Griezmann, který nakonec jako Griezmann vlastně odešel, i Pjanič vlastně. A Ale stále jim um platí 50% platu. Chápeš ma? Kámo, mám. A oni Dela. bez ho. Hmm. Oni bez si ho mali už 110% CES. Bez si ho. Ty píče, no. No Já podle by to nevyšlo. Podle to no, protože nevyšlo. oni prostě dojebali úplně ten, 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 no ten rozpočet. No, nevím, jak to bylo, protože on ten jako platový, strop jako mění. Ano, platový strop se mění, on se odvíja od toho, že hlavně teda pozera na budoucnost že ne, ne, ne nepozerá na výsledky finančné z minulosti, ale snaží se pozerať do budoucnosti a mení sa. Že před troma rokmi ho bála Barcelona, povím to, 800 milionů. a týchto 800 miliónov akože bolo akéby na prestupy a, alebo na platy, vieš, si to nejako upraviť ako chceš. Minulý rok alebo kedy už to bol velký pád na nějakou polovicu a teraz mm -hmm. to je nějakých 180 milionů. že ďalší pád skoro o 50% akože dole. Píčo. Takže takže asi tolko té finanční situace Barcelony. Takže já ja fakt neverím tomu, že Laporta nevěděl, že na toho Messi ho nemají. Fak sa mi to nechce věřit. Hmm. Takže podle mě to opět také politikárčenie a klasika. Fakt Barcelona to je jedna velká politika s tím prezidentem i so Real to má lepší, lebo oni mají prostě <laughs> Papu Pereza, On je prostě diktátor, on tam šéfuje a všichni jsou rádi, že ho mají a je to No, prostě... a jako taky má svoje muchy, není jako vůbec jako ideální, ale je Dláno. určitě lepší. Akože nehovorím, že Perez nemá svoje muchy, protože jich má, hlavně podle mě s některými nákupy, alebo možná i odchodmi je podle mě někdy jakože úplný, jakože no. úplně mimo. Hmm. ale zas nikto mu nemůže upřed jeho lásku k Realu Madrid Nadoučtěná. a že, že čokoľvek preto, aby bol Reál prostě top. On je ochotný dať prostě 220 za z zročnou zmluvou a prostě, a neverím tomu, že Perez někdy přinese Reál do krachu. Lebo za mě je, je to prostě ščítaný, ščítaný finančník, podnikatel, biznism jako... a neverím tomu, prostě on to má pro mě prerátané. A vlastně... Jako... Tým, že dával tu ponuku, tak logicky ta ponuka už musela splňat to finančné fair play. Uh -huh. Ne jako souhlasím s tím, že taky tomu nevěřím, ale i Real nemá nejideálnější finanční situaci a v posledních třech letech prakticky skoro nikoho nekoupili. Mm, no ale právě, víš, já uvažujem na tím tak, že když teď má 200 milionů, jen bapého, uh -huh. tak tě, těch 200 milionů nezmizne. Stadiony uh -huh. se opět naplňují, víme o tom, reálně těch 200 milionů tam bude. Já bych se vám ale vyjádřil, ono... na rok Prostě mm -hmm. on utratil nehorázné prachy. A urobil taký boom, ako urobil v roku 2009, keď kupil Ronalda, Kaka přišel, Benzema mm -hmm. přišel a někdo každý ještě. Myslím, že ještě šabi Alonso. Šabi Alonso, asi Arbelo a někdo. Ne... No prostě chápeš, mám. Mě by to vůbec neprekvapilo, kdyby on urobil během jedného leta takovou brutálnu představu. Mm -hmm. Bape zdarma, Haaland a prostě igeš bomby. Pogba. <laughs> no jako kámo, by dotáhl za 75 milionů Pogbu, Haaland a Mbappého. a pojďme taky. si upřímně, je to velmi reálné. Proč by no. nemohlo být? Jako jo, no, to by bylo jako šílený. No. No. ale uvidíme, uvidíme. Já jsem sám jako zajedavý, ale jako že Perez jako se nedá srovnat s, m, s prezidentem a Barcelony, ale i on tam má, u, nebo ani reálně není jako v nejlepší finanční situaci. Taky a, jako, a hlavně vem si, pokud Barca půjde fakt dolů, tak pro Real to taky vůbec není dobře. Ono hmm. celkově pro La Ligu to není dobře. Tam prostě, hele, si ho, jak se bude podepisovat další smlouva o o těch o, vysílacích právech, tak to vůbec nebude jako dobrý, protože bez ho to bude mnohem míň. Nevím si, kolik lidí koukalo na Barcelonu jenom kvůli Messimu. To bude hmm. velká část. Hmm. Právě proto podle mě se aj Perez snažil uchmatnout toho Mbappého. A jednak by to pomohlo aj celé La jak by tam byla taková obrovská hvězda, protože aktuálně La Ligy chýba Taká to obrovská hvězda. Určitě, určitě. Jako, hele, ono se to za rok může změnit, ale na druhou stranu, pokud bude Pogba, Haaland a Mbappe v Realu a v Barci tam bude běhat Braithwaite a okolo něj 16 letý kluci, ano. tak jako to bude jako hodně jednostraný. To je ono, jakože hodně. Ale, ale tomu, že by Barça ten reálně doběhla, nejme tomu do troch, do čtyroch rokov. Stále je Barcelona prostě druhý nejhodnotnější klub na světě mm -hmm. a podle mě stále to finančně dají kupy. Já doufám, že jo, samozřejmě, prostě to je to jeden z těch klubů, který chceš vidět nahoře. Nechceš vidět Barcelonu, že tam bojuje o třetí místo někde. <laughs> Nebo o Top 4. O Top 4. Prostě. Zase. No, to je úplně jako nemyslitelný, takže jasně, že že Barsu chceme jako asi všichni, kromě fanoušků Realu a Atletika jako nahoře. A. Protože chceš ty zápasy, nechceš v Lize Mistru mít semifinály Ligy Mistru, Sevilla a Porto. Víš, chceš no no prostě, právě. aby hrál Barcelona z United nebo Barcelona Chelsea nebo podobný velký, fakt ty velký zápasy těch tradičních klubů, co mají dlouholetou historii, že ty kluby jsou v topu. No. Hmm, asi tak. Takže tak. Čtyřka. Trenér Sevi prozradil, na čem ztroskotal přestup Kundeho do Chelsea. Kunde nakonec zůstal, protože se tak klub rozhodl na základě, na základě vyhodnocení všech nabídek. Pro mě jako trenéra je pozitivní, že Kunde zůstává. S vývojem, ke kterému u něj za poslední dva roky došlo, je bez pochyby pozitivní informace, že zůstává. Věřím, že v našem týmu bude i nadále růst a především podávat kvalitní výkony, což je nejdůležitější. Takže vlastně vůbec nic neřekl. Totální omáčka. Řekl, že zůstává, protože to tak vyhodnotil. Tak jako... Hele, ve zkratce, já to řeknu za něj, nezaplatil výkupní klauzuly prostě Chelsea a hotovo. Ta výkupka byla někde 80, 80. Mysl, a Chelsea nabízela 50, 60. já nechtěla, mm -hmm. bylo jasný daný podmínky, buď výkupka nebo nic. Úplně to chápu, v momentě, kdy jsem věděl, že za 35 čeho zouma, tak bych taky nepustil Kundeho za To prostě nedává smysl. Mm -hmm. Takže za mě je úplně pochopitelný, kde by dali výkupku, Chelsea může jít. Nevím, na jak dlouho má ještě smlouvu, to je taky asi důležitý ale, ale pravděpodobně půjde teďka v létě. Pokud bude mít další dobrou sezónu, tak teďka v létě už ho neudrží, no, si myslím. No, to je velmi bez šance, aby ho udržali, Ale no. jde fakt o to, že ako bude mať, ako bude mať sezónu. Protože pojďme si upřímně, je veľa futbolistů, kterých se hovorí, velký záujem, velký záujem a zrazu, zrazu jeden je podarený rok a zůstanu no. opět v tom klube. Konde je ja. 24 rok. Zmluva. Tak to je ještě dlouho, hodně dlouho. No tak to je presne ten rok, kdy ho chceš predať, aby si nešel nešiel do ďalšej sezóny s tým, že bude mať už ročný kontrakt. Je to no, tak. Ten ideálny rok na, na predaj. Stále veľká hodnota a proste ideš. Kámo, víš co, ja si takhle pamatuju Milinkovič Savič. To o ňom som presne chcel povedať, kámo. To bol presne ten futbalista, pri ktorom mi to napadlo, <laughs> okay. že tu to som vlastne povedal a chcel som na to naviazať. Okay. Že to je presne Milinkovič Savič. Mal veľmi dobrý rok, potom mal jeden slabý, teraz mal dva veľmi dobré, ale Aha. stále ostal A už má 27 rokov. No jasný, a už po něm podle mě nikdo moc jako nepůjde. No, je to dost možné. Mm. A fakt, že v těch 24 byl, nevím, že oni za ně chtěli snad 100 mega, si pamatuju, že ho chtěli do United. No. no. A tam se bavilo o 90-100 milionech, což je úplně šílený. Takže, ale pak měl právě jeden takový, ani nešpatný, měl prostě jenom průměrný rok. Že ni, nebyl... nehypoval se v prostě vůbec. Tak no a, a nakonec tam zůstal. Kámo, ono trošku to tak je. I s Mediznem, který ale ani neměl ten špatný rok vlastně. Měl výborný rok i letos, ale úplně hmm. z nějakého zvláštního důvodu se přestal hypovat, kámo. On měl zase, on dal snad zase 12 gólů v Lize nebo něco takového. Nevím, mě zase ten minulý rok mě přišel až taky dobrý, kámo. No, jako nebyl tak totálně výrazný, ale byl pořád brutálně produktivní. Tak to nevím, jen to až overiť. Nekámo kámo, gólu měl určitě dvouciferní číslo i v Premier League, jako. Premier League v sadit? Nechcem se vsadit, ale radši no. si to dohledám už. No, tak se pojď sedit, než to hledáš. <laughs> já taky najdu. Stats, už to mám. No, tak. Hledám to cez telefon, takže. Já taky, no. Kámo, mal jsem se vsadit. Kolik měl gólu? Osm. Fakt? No. A počkej, já tak ve všech soutěžích měl 11-12, ne? vo všetkých mal 9, 11. 11, jo, no, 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 no. 11 plus 10 vo všetkých soutěžích. Jo, no tak já jsem se asi koukal ve všech soutěžích. My jsme se na to koukali, myslím, že dva, dva rozkecána zpátky nebo něco takového. Ale zase, když si to pozrieme tak, tak v sezóně 19-20 mal ještě horší, horší, stat, mal iba 9 plus 3, takže <laughs> lepší rok jako ten no. 19-20. A v tom prvním A... roku mal 7 plus 7. No, takže, takže, on prostě měl. zažil nejlepší rok co se týká produktivity, yes, ale <laughs> už není tak hypovaný. Ale podle mě ho kámo zabil Grealish. Jakoby, že Grealish byl, jak byl hypovaný Grealish, tak se úplně zapomněl na Medizna. Že víš, že se hrozně, hypo, že se hrozně hypoval Grealish a to je i tím herním stylem, protože on prostě na Grealishe se líp kouká, než na Medizna. Medizin je takový podobný Mountovi. Mm -hmm. A Mount hraje se v Chelsea, takže tam prostě víš, co to má. Jako nevím, to pre-media jako nějakou růžovo, či tyka nějakého prestupu ale podobně. Ale je to mega zvláštní, když se tak vieme, že jako. Co já vím, jako že. Kámo 11 plus 10, prostě střední záložník, OK, ofenzivní, ale furt záložník, to je podle mě luxusní čísla úplně. A kolik bude mít z těch myslíš to, jak se free freaky, a podobně? To je otázka, no, Kolik, to je otázka, no. Zase akože gólov je to jedno, lebo z góly, či spadne, yeah. to je jedno. Ale skoro by na ty asistencie zaujímali, že z těch desiatich, koľko má reálně z hry a koľko má z nejakých štandardiek. Mm -hmm. to, to by ma zaujímalo, že aký má vplyv práve na, na tú hru počas akože hrania, ne počas nejakého kopania rohu. Samozrejme, asistencie sa rátajú, či je to z rohu alebo z kade, yeah. ale, ale, je to jedno. Ale presne, to je ten typ futbalistu, ktorý aktuálne Lester Ako, že nemá se tam zle, ale keď půjde hore, tak no, no kam půjde, já jako, ja si to nevím představit. Do Liverpoolu. Liverpool si dovedu představit úplně jako velmi rychle. No, zviem, jaká je Liverpoolova politika. A kolko budú chtít za Medisna? No, raketu kam. cenovka mu šla dole trošku podľa mňa, no, aj... skrz ten zmenšený hype a podobně, ale je, jako to neznamená, asi, že budú no. chtít, že budú chcieť, že budu chcieť jakože malé prachy za něho. Hmm. No podle mě jako za ní, oni za ní budou chtít prostě 80. Oni ho prostě radši nepustí, než aby ho pustili pod cenou někde. Pr právě proto podle mě neodešel, ale kámo, on nemůže jít podle mě třeba zapadé. Kontrakt tím. má do 24. No. A stále má 24 roků. Právě, je furt mladý, zajímavý. Jako, že jo. On teoreticky to úplně v klidu může být náhrada za Pogbu, že jo? Teoreticky v United. A ne. Proč ne? Jako já neříkám, že bych ho... A neříkám ale, že bych ho nechtěl. Jako, jako já bych chtěl radši Tylemance, protože já miluji Tylemance. Za mě je prostě Bruno. Mně je Pogba. No, jako je určitě, jako s že je blíž k Brunovi, ale podle mě on by úplně v klidu zahrál jako ve dvoučlený. Úplně jako v pohodě. Ale, ale radši, kdybych si měl vybrat, tak to proberu ty Práve Právě. On je, on ty extrémne... tak Fabricio Romano už dával vlastně taký príspevok, že, že rok 2022, alebo leto 2022, že to je prostě boj o Tilemanca. A právě tam dával United uhum. a ešte nejaké ďalšie týmy, že, že Battle for Tileman 2022, že všetci půjdou okay. po ňom. Takže... Kdy to dával, ty vole? Někdy to dával, alebo možno na YouTube, ale prostě viděl jsem to od Fabrici a Romána, okay, že jakože okay. Akože prestupy, alebo bitky o hráčů, které se můžu akože, že udiať a právě tam dával Tileman za nevím, či mu nekončí kontrakt, alebo něco také. To Postupně, to je. pomaličky. koukáš nebo ne, Už pozerám, už pozerám. Okay. Kdy má kontrakt? Do 23. Aha, no tak proto bude to, no. Proto bude asi bitka, no. Jo, no. A to si vím, představit, že popravdu, kde to by mi jakože vůbec nevadilo, keby přišel ty Leman z město Pogbu a že Pogba odišiel, jakože byl by som s tým úplně jakože spoko. A kdyby přišel ty Leman z město Pogbu? Jakože seriózně. Uh, já bych furt chtěl radši Pogbu, ale ale Tilemans by byl nejlepší možná náhrada za něj, kdyby náhodou odešel. Což doufám, že ne, že podepíše novou smlouvu ale, ale Telemans by byl jako nejlepší náhrada, co bychom mohli mít za něj. <laughs> to, to, jako, určitě. Jako, to by byla úplná nádhera, no. A s ročným kontraktem tak to bude jakože hodně zajímavé. Právě, půjde za nějakých podle mě 35-40. No. Ale, ale... A, nemá tam ani asi obcí, aspoň co, pozerám, takže, okay, no. takže velmi, velmi zajímavý futbalista. Berieme hněď Pogba preč, Tilemanzin, here we go. No, <laughs> jako za mě Pogba zůstat je jasný, ale pokud by nepodepsal smlouvu, tak jo, tak v ten moment, v ten moment určitě, určitě Tilemans. No. Já myslím, že bys v Tilemansovi ještě lepšího hráče jako v Pogbovi? Já mám milu Tilemance, je podle mě výborný, ale A nevyměnil bych ho za Pogbu. Za mě jako Pogba je prostě lepší. Mm. Ne, nevyměnil bych ho, ale fakt je skvělý jako ty a hrozně mě baví. Ale, ale kámo za Pogbu bych ho fakt neměnil, ty vole. No. Ok. Moc jsem no. ti položit tuto otázku. <laughs> no a tak to víš, kámo, já bych, já bych Pogbu vyměnil, jako nevím, vole, za koho bych ho vyměnil, A to, no nevím skoro, jakože za někoho asi jo, ale jinak... Uh... Za ty jonka. Joncha. No, ne? Jako tak, kdyby to byla čistá výměna, tak za De Jonga je ob, mladší, že jo. ale, ale i z té stránky toho marketingu, to je zase druhá věc, že jo. Jsem tam prostě brutálně, brutálně důležitý z téhle stránky, no. Takže tam máš i tohle a prostě herně i, i le, letos, letos hraje, hraje dobře. A já, jak jsem ho viděl, ty vole na tom euru, prostě je jinde úplně kámo, ale pojďme, pojďme, no. No Pogba. Je to tak. Páje král. Ešte nemáme žiadnu stávku a už ideme na piatú tému, tak musíme niečo vymyslieť. <laughs> <laughs> Čo bude so Salahom? Nie je pochyb, že je jedným z najlepších krídelníkov sveta. Aktuálně má v Liverpoole zmluvu platnú do júna 2023. Tu podpísal v auguste 2018 a teda krátko potom ako v premiérovom ročníku v Liverpoole strelil 44 gólov. <laughs> Ďaká nezarába 200 tisíc 200 libier týždenne, a teda 10,4 milióna ročně. Pozdravujeme Viliana, ktorý mal 10,2. Viac, <laughs> viac zarába len Van Dijk a to 220, 220 tisíc týždeň. Ne. Anglické média informujú, že klub sa pokúša s hráčom už teraz jednať o podmienkach nového kontraktu, pričom samotný klub má iba zvažovať isté vylepšenie. Podle Daily, podla Daily Mail ale Salah údajně šokoval vedení Liverpoolu, když si mal vypýtať ohromných 500 tisíc týždenne, čo by z něj urobilo najlepšieho zarábajícího hráča soutěže. Ronaldo by mal mať zrejme rovnako. Ja som čítal, že Ronaldo má 450 tisíc týždenne. Avšak je to navýšenie o 150%, čo na Enfield Road zrejme len ťažko splňa. Ako to celé dopadne, uvidíme jako za mě naprosto uh, uh, jako relevantní. Ze to není relevantné. Tak kámo... to nemá Ronaldo. No dobře, ale tak... No, čtyři kila ale jsou, protože kdo by měl mít větší plat v Premier League než Salah? Kdo? Ronaldo. OK. Mm -hmm. Ale pec to je jako, že možná... Bestra. A, a, a jediný kdo, tak Kane ještě. Ale nikdo jiný podle mě nemůže. tu neměl... golovu produktivitu určitě. No, jo. tak by neměl mít větší plat než on. Ještě Kevin, protože ten taky jakoby to prostě bortí už několik let a tam máš totální jistotu. Takže maximálně, ale podle mě on, Pro Kevin. mě Salah ještě je před, před Kevinom. Já, Kej, já, Kevina jakože jako hráča, ale mm. Salah je prostě garancia gólu. To je, je prostě jako to, mašina no, na góly. Prostě no, konec konců vždycky mají nejlepší plat tí hráči, kteří prostě dávají góly. Je to pravda, je to pravda. A Salah no. je už ty nevím, ale tam dlouho, no, a, a podle mě, kámo, je to úplně, že dává to smysl, tak on si řekne o 500 a dost, a, a kdyby to vyjednal, tak počítá s tím, že se půjde trošku dolů, že jo? víš co, nikdy se nepřijímá první nabídka prostě, takže i kdyby kámo šel na 400, tak jako, podle mě minimálně dvojnásobek musí dostat, Hmm. Nemá, jinak nemá důvod podepisovat, že on když půjde jinam, tak dostane ty prachy jinde. Ale to mu to nedá, no. Ako myslím, v Liverpoolu mu to nedají. No v Liverpoolu ne, ale, ale, ale jinde mu to dají, kámo. Je, to je fakt takový ten hráč, který ví, že tam bude sypat góly. Proste no ale kolik bude mít už na rok rokov, víš? to je těž další otázka. No bude mít Že který klub si ho podpíše. Tak jako bude mu končit smlouva, že jo? Nemyslím, si, že... o, financie asi ani prestupovou čiasku ani nepůjde, ale skoro půjde o to, koľko má rokov. No, bude mať 30 další rok, kámo. Hmm. Ako to je dost, no. no. a hodnotu na transfer má 100 miliónov. Samozřejmě s ročným kontraktom asi nie, ale aj tak půjde za velké prachy, však to je salach, kokos. Ká, hmm. no, to je ono. A k tomu dá ještě 300 alebo 400 tisíc týždenně? 30 ročnému futbalistovi? Hmm. No tak Juventus tak... možno tak Ronaldo, tak kámo, jakože ten on Salah tam bude sypat goly, to, že mu je 30, neznamená podle mě, že půjde dolů, jakože on podle mě Salah s ale podpíš... kontraktem by nebyla píčovina, jako. Ale podpíše si ho na 3 roky s takým platem do 33, kámo. Jako... Ťaží z rýchlostí, není je to typický útočník, robí ty nábehy jakože za obranu vynikající, ale bude to schopný robit i v 33 v 32 já nevím. No to nevím, kámo, ale tak jako... Když tři... Za mě je to velký risk, podpisat No jako je to risk, souhlasím. si 30 ročního hráče. Jako zase, vím si, s... že nejtý placený hráč je Ronaldo, který mu je 36, a... že jo? Ale je to Ronaldo. Já vím, je to Ronaldo, je to jako jiný svět, no. Ale ale i tak, jako v, v, jako Lewandowski je trošku jiný případ, že on je prostě klasický útočník. No, no právě. Taky mu je 33, 34, kámo, je nejlepší na světě, že jo? Ale i to Levandovský, zabijak 16. Ani hmm. A nie stále, ktorý tam lietá a prostě robí ty nábehy, ale, je rýšli, ale nikto ho nechytí. Jakoby jo, ale za mě Salah taky extrémně těží z výběru místa. Že on už není, Salah není ten týpek, co si veme míč a obejde tři proti. No, rače. to, já, jakože to jasná, nedělá že mě, vůbec. Ale robi ty stále tam ty nábehy a tak, no nevím. A nevidím ho ani podle mě v druhé době, že by mali být prostě klasickým roťakom, co tam bude stát. No to má. To, to, to nebude ale logické zvýšení platu podle mě připadá do úvahy. Ale ako akože prestup, akože pokuže... koľko, no koľko ťa môže mať salach, dajme tomu, že budeme mať štandardný rok, dajme tomu 20, 20 golov v premiéli, že bude mať, hej, štandardný rok u Salaha. Uh Koľko môže mať na rok hodnotu podle teba s ročným kontraktom, 30 ročný Salah, ktorý je brutálne dobrý. Ty co nevím. třeba 70. No. 60, 70. 60, 70, to je pre mňa také odpovedajúce. Uh. Dáš 600 za 30 ročného salaha? Kámo S 300 tisícovým platem týžděně? Alebo 400? Kakas uh. Kámo, no nedáš Nechcou jeho čísla, jak je to velký risk No ono hrozně záleží My nevíme, jak je na tom prostě fyzicky Jak se o sebe stará a tak dále Protože on to klidně může být jako. Neříkám, že to je další Ronaldo Ale může být prostě M může hrát klidně další čtyři roky na vysoký úrovni. Může, ale to neznamená, že bude, že jo. A tam je to on ta zník, že prostě v Liverpoolu to budou vědět ze všech nejlíp, no. Mm -hmm. No právě. No, tak já nevím, no. Jako, ho hore, ale budou mít trojici v levom Bape, v pravo Salah a v útoku Haaland. Mm? je to možné. Jako kostový boušílený. A za ním má Paja Pogba. <laughs> Paja Pogba s Kamavingou a tím. Valverdem. Ne, ale s Valverdem, s Modričem <laughs> přece. Ne, s Ne, ale se kasemiro, Kro, kasemiro s Modrič a Pogba s Valverdem budou sedět. Překvapilo by tě to? Ne, ne, ne. No, jsem rád. <laughs> Kazemiro Kroš, mo, kros modliče, ideální. Kámo, ale já doufám, že tato trojice, to je prostě nesmrtelné, kámo. To, to, prostě, také... za mě je to... reálně aj buske z toho šavy můžu jít do prdele. Nemyslím kvalitou, ale prostě tím, mm <laughs> nikoho nepustí a cez seba nikdy, ješ, prostě to je To je fakt neuvěřitelné. Jako jo, no. no, tak to je, no. no sú prostě, to jsou, prostě, legendy. Jako z... jo. Ale jsou výborní, ale mě už je z toho, ne to jo, to určitě, mě už toho... jako... vtipno, no. Rajo potvrdilo příchod Falka, který se musel vyvázat z kontraktu. Falka měl původně přijít už koncem řádného přestupového okna, nakonec však musel rozvázat smlouvu s Galatasarem a obsat se Raju, co by volný hráč. Zde platí původní informace o dvouletém kontraktu. Jo, zda platí Původní informace o dvouletém kontraktu klub zatím nepotvrdil. Kolumbijský kanonýr se do Istanbul uchýl v létě 2019 a stihl nasázet 19 gólů. Letoš už s ním Galatasaray prakticky nepočítal a v předkolech evropských pohárů jeho služeb využil jen sporadicky na pár minut. Pro Rajo, které v prvních dvou kolech vyšlo střelecky na prázdno, se naopak jedná o vítanou posilu do útoku. 35, Radamel, zabiják, král, bojovník. Jestli to je to ideální pro Rajo, nejsem o tom přesvědčený. Je to je bore, co potřebuje, abyste mu tam sypali přihrávky a centry a on je zakončí a dá ty góly. Nevím, jestli to je úplně hráč na protiútoky. 35. Chudák Radamel. Ale na druhou stranu, Bůh ví, kdo tam v raju běhá, já jsem raju jako nevím absolutně, jak hrajou, nevím o nich prakticky vůbec nic, kromě toho, že jsou ze Španělska. Ale když se pozriem na minulý rok a další roky v Turecku, hmm. tak 19-20 rok, 16, 16 zápasů, 10 gólů, ale iba 1100 odohraných minut, 17 hmm. 21 869 odohraných minut. 17 na zápas gólov. 9 <laughs> jako, to sú On, on, to furt, no. on furt, no. On <laughs> jako je to blázen, no. Ale zase víš, že Galatasaray byl podle ten z toho klubu, který mu vyhovuje. Víš, velkoklub, který měl převahu, nebo velkoklub na turecký poměry. Víš, držel míč, měl převahu a tak dále. A on tam v úvozovkách jenom sypal góly. A pozorám, že byl často zraněný. Hmm. A to je druhá věc. A tady víš, v tom raju bude moc šancí nebude mít za zápas, bude tam muset někde ty vole, běhat do protiútoku. Uvidíme, <laughs> uvidíme. Ale, ale jako asi proč to neskusit? No, já nevím, koho má rajov útoku, třeba tam nemají žádný asi úplně, úplně světový superstars. Asi ne. K možno přijde Ronaldo, fenoméno. On je majitel klubu, ne? Fakt. Či on má Vajadolid, alebo Vajekano? Jedného z těch dvou má. Já ono, myslím, že Vajadolit, ale nejsem si jistý. Asi Vajadolit skôr. Myslím, ne, myslím že ano. Hm. Pozorám těch hráčů tam. Hm, tak tam hm. jako, no. Hm. 35 ročný Falcao má největší hodnotu z celého útoku. Kámo, <laughs> víš, to tam hraje v tom onom... Uh, jak Vajekáno, aby jsme to no. No. Le, legenda Manchester United, to ti bude stačit podle mě. A post? Krídelník. Bebe. Je to tak, Desítku má mm, kámo. bebe je král. Bebe to je legenda. Kálo, Z až do Manchesteru United. <laughs> Super, jak to prodali ten příběh úplně, hej. Brutálně, ne? To prodali jak svině a pak úplně zjistil, že ani neumí zpracovat balon, když přišel na trénink. <laughs> Ale dával šupy, víš, přímáky z půlky a tak. Tomu nevadilo. Ale pak zjistil, že zpracování je problém. Kámo, ale minulý rok? 4 mm. plus 2? <laughs> 4 plus 2, ty vole. No. ale on měl nějakou dobrou sezónu, kámo. A nevím, jak už je to dlouho. Ale měl tam něco dobrýho, jakože fakt v Portugalsku nějakých 12 no, rolov, ale jo, žeš, to byla asi jo. druhá liga. Nějaká liga, liga Sagres. Ne, ne, to byla první, kámo. Liga Sagres byla prvá liga. Takže byla v druhý tak asi palio. Asi. Alebo se liga premenovala, nevím. Ale malé je 3 plus 8 v La hmm. Hmm? A Nebe. čo by som chcel vyzvihnout, že vlastne v minulé sezóně, kedy vlastne toto Rajo bojovalo o postup, hej, čiže je tam napísané, že promocion La Liga, čiže asi nějaká baráž, Hmm. tak Bebe dal v štyroch zápasoch 6 golů jako v té baráži. baráži Ty vole. to je prostě to mají portugalci v krvi prostě hráči velkých zápasů Bebe a Ronaldo rozhodují ty zápasy, když klub bude všechno no právě hmm. Bebe legend je to tak? hele, přečti toho vengra, já si skočím jenom pro nabíječku, protože jsem vybíjí notebook Okay. Wenger volá po zmene. Nový formát by mohl vstoupit do praxe už do pár rokov. Podľa jeho výzie by sa mali konať každé dva roky majstrovstva sveta a zmenou by prešla aj kvalifikácia. Wenger je šéf oddelenia pre rozvoj v Medzinárodnej futbalovej federácii. Jeho cieľom je zhutniť program medzištátnych zápasov a častejšia za periodicita šampionátu. V principu by sa hrala kvalifikácia každý rok a na konci by bol veľký šampionát kontinentálny alebo svetový, povedal Wenger, ktorý počíta s jednoduchším kvalifikačným systémom. Boli by dve okná, medzi ktorými by hráči zostali v kluboch. V programe by bolo menej zápasov a nemuselo by se tak často cestovať, zhodnotil Arzen Wenger. Hmm. Já som nedávno čítal práve článok o tomto nápade, kde sa to rozoberalo a veľmi ma zaujala práve ta finančná finančná stránka těchto mistrovství světa týchto těchto tých, mistrovství Evropy, kde bylo napísané, že FIFA si za jeden cyklus, to znamená těch 4 roky, uh, zarobí 4 miliardy, myslím, že to bylo eur, alebo libier, uh, kdežto UEFA si zarobí za rovnaký počet rokov až 11 miliard eur, uh, hlavně kvůli tej Lige majstrov, takže práve toto má být hlavná zámienka, že prostě peniaze, cash, financie každé dva roky a logicky by sa, logicky by sa teda ten príjem minimálně zdvojnásobil. No a čo sa týka ještě potom takých ďalších vecí, tak víme, že FIFA má velmi silné postavenie a povedme si úprimne, či časy Blatera tak boli sprevádzané velkými korupčnými škandálmi a právě toto byl ďalší point, že vlastne tým pádom, kdyby by boli světa sveta každé dva roky, tak práve by sa tí predstavitelia FIFA častejšie stretávali s tými největšími, uh, najväčšími, poviem to, svetovými lídrami, možno by si tam robili s nimi nějaké šeftíky, Víme, uh, vieme, viť Katar, to, to proste nie je čisté, to vedia prostě všetci, len každý o tom mlčí, takže robili by sa aj viacej takýchto možno kšeftíkov, větší vplyv FIFA celkovo možno na futbal, na svet, a hlavně viacej peňazí. Ako vravím, 4 miliardy za 4 roky, takže miliarda ročně pre FIFA v aktuálnej situácii s tím, že vlastně UEFA má 11 miliard ročně za 4 roky. Takže tak je tento biznis UEFA a potom niekto nadáva, že príde niekto iný a chce si niečo iné otvoriť. Uh. Uh, za mě. Jako dávat to, bys to dojebal v hokeji. Koho zajímá mistr stav v hokeji? Vůbec nikoho, kámo. Všichni na to začnou koukat, když je semifinále, kámo. Tak na to začínají lidi koukat. Někdo už ve čtvrtfinále. Ale to je, jak to máš každý rok, hrozná nuda prostě. Ani ty hráče to nebaví, už kolko ani no, hráčů na to nechodí prostě. právě. Rok. To je už nuda, kámo. A e, je mistrovství si taky jednou za čtyři roky, to má fakt svůj prestiž. To je jak, kámo, jak kopa jakoby nic proti kopa Amerika, ale kámo, tam je to totálně nepravidelně. Tam tři roky to nebylo, pak to za tři roky bylo třikrát a ani vlastně nevíš, kdy ta kopa je a kdy není. To, je úplně random, kámo. Podle mě si vždycky na, na začátku hej, dáme to tenhle rok. úplně prostě random a kdo to pak má brát jako vážně prostě. Víš, že no je to prostě úplně random. Já si pamatuju, jak dva roky za sebou vyhrála Chile na penalty proti Argentíně. A to ten rok, ten rok, a pak to snad dva roky nebylo, nebo možná i tři, nevím. Ale prostě úplný random a vůbec to nedává smysl. To, kdyby to bylo stejně jako mistrovství Evropy, víš, že každý, každý, prostě čtyři roky a máš v tom jasno, tak OK, ale takhle to úplně, že na random prostě vůbec to nedává smysl. A nějaký mistrovství si tak každý dva roky. Že by na, na, konci každého roku byl světový šampionát. No to už vidím ty hráče, ty No právě. Vlastně Te... by bylo euro, Světa, euro, Eurosvěta, euro, sveta, no. euro sveta. Je... Ne, nemám rád FIFU ani UEFA. Vadí mi obě dvě. Mně těž. Nech se týká kopy, já jsme to už rozoberali. No. Je to tak, že... Bylo to v roku 2001, potom v roku 2004, potom v roku 2007. Takže tam najdeme nějaký trojročný, nějaký interval. No. Potom to bylo v roku 2011, 2015, takže čtvoročný interval. Potom to bylo hned v roku 2016. No. Potom to bylo v roku 2019 od roky A potom to bylo v roku 2021 o dva roky. S tím, že to podle mě bylo by v roku 2020, ale bylo to posunuté. Jako, no. A jestli mi v tom někdo vysvětlí ten systém, který tam mají. <laughs> tak. Pogratulujím. No. Zatím ho tam nevidím. Uh, prosím je pana Wengera, nech se radši vrátí do Arsenalu, jako je v nějaké funkci FIFA. Kako to snad je, o ty vole. Uh, to mi jako, píše... lepší, jako lepší nápad. Jo, určitě. Horší jak hmm. Karteta nebude. A... Horší jako Emery nebude. <laughs> Emery je kráček, teďka vyhrál z Evropskou ligu. No, tak dobré. Podepíše Paříž dalšího volného hráče. Italské zdroje v uplynulých týdnech informovaly, že záložník z pobřeží slonoviny Kessie nijak neodpověděl na nabídku ročního platu okolo 6,5 milionů eur ze stranu Rossoneri. Ty nejčerstvější spekulace spojovaly záložníka s Liverpoolem nebo Tottenhamem. Nicméně teď to vypadá spíše na stěhování do Francie. Na finanční možnosti Pařížanů dnes přeci jen v podstatě žádný jiný klub nedosáhne a proto, proto se také francouzská metropole stala tak vyhledávanou destinací volných hráčů. V dresu AC Sikesi si dosud připsal 184 soutěžních startů, stačily jo, jo mu stačily z pozice defenzivního štítu na velmi slušných 30 střelených branek. Jeho tržní hodnota v tuto chvíli se odhaduje na více než 50 milionů euro. Uh, m, podle mě Kesi vůbec není fotbalista, který ho oni potřebují. A na druhou stranu zadarmo, proč ne? Mm, já si myslím, že právě na rok to může být dost zaktuálné. jak jako myslíš kvůli že už je starý? Gea bude mít G, bude 32, Era bude zřejmě končit v PŽ, mm. Veratý, a bude zase, zdravý, bude zase zraněný, mm -hmm. těž může jít zvon Za mě to nárok na rok právě, že může být jakože good deal, OK, jako by tam mě jde hlavně o toho Ganu, že prostě asi bude v základu on, ale je pravda, že už prostě není nejmladší, bude mu 1,30 nebo 2,30. Aspoň na už možná i 2,30. No, já myslím, že spíš 1,30, ale nejsem si to toho No a takže za něj, za něj jako by proč ne, no. A respektive, oby tam byli oba, ale že jeden z nich by hrál základ a druhý by ho střídal, no. Zadarmo, jako zajímavý, ale já si pamatuju, jak jsme dělali poslední podcast o ACčku, Mm -hmm. Tak tam si byli kluci, no nevím, teďka jsme to natáčeli ve čtyřech nebo ve třech. Byl tam Michal iba. Jo, ja, tak, tak Michal, tak si byl hodně jistý tím, že Kesí zůstane, že to bylo prakticky. No, právě tam to jsem, chtěl pov... to jsem právě chtěl povedat, že s uh, Michalem jsme dlouho nemali potka, že jsem teda s Bayern, potom právě to ACčko. a tam jsme právě rozobrali ty kontrakty. Hakana, který mu odišel, Kesí ho jsme rozoberali a těch dalších hmm. hráčů. A právě, že on si byl extrémně jistý, že ostane, ale podle mě hmm. to u zrazu tak jisté Hmm. Tak on i říkal kesí, že by tam chtěl být kapitán a tak, že jo, fácečku jednu, ale možná, že to změnili ty odchody do Narumby do Naruby a Hakana, no. No, je to dost možné. Že viděl, ví, že ji odešel tady do Paříže, ty jo. A když si vezmeš ACčko, že prostě boli na trošku názov vstupe a možná ještě stále jsou. Hmm. A prostě oni si nechají za dva roky odjít zadarmo trojicu do a Hakan Kesi. No, k to je pekne prešpekulované. No to velmi. A podľa ja mňa asi odchodem ke si ho, ale vôbec nikto jako nepočítal. Že vôbec no. Nikdo. No. A získať Kesiho v takej forme, jaké hráva aktuálně, keď vieme, že on tam mal jeden čas aj dosť ťažké obdobie, kedy byl fakt katastrofálny, no to sa nedalo pozerať, ale jak by si pokračoval tam, kde skončil minulého roku, tak akože pekná bitka podľa mňa o neho môže byť. Prostě no je... záložník, nevyčerpateľný fyzický fond, lopta, mu se možno trošičku vadí, ale zas víme, že prostě v Liverpoole, alebo právě v tom Paríži by si asi město našiel. a prostě je to Jo, no, no práve no. A na rozdíl od Messiho vykopať penalty. <laughs> <Tudá klevou. laughs> kámo, si vím, že máš v týmu Mbappého, Neymara a Messiho a penalty kope Kessy. No ale tak vykopať, Kessy jich kopala i cez Ibru, kámo, tak toto je už jaký flex. C's tomu ver. Tak jako jo, no. To Myslím, jako... <SOTCH oneself> že... Hej, tak Kesi, kesí Hej, jako pověs mi týmu penalty. A ty lidi, OK, OK. A oni pak. Jo, ale hrou si Brhimovičem a oni je nekope. Ty vole, víš, že to je úplně... To je crazy, že jo. Že zlatantí. Ale to je kvůli tomu, že on tam nedal nějakou pensku. On tam nedal asi dva, dve pensky po sebe, alebo tři mm -hmm. možno aj. Mm -hmm. Tak to kopal kesí. Ale mm -hmm. tak nedarmo se nadarmo se mu hovorí jako, že prezident, no, kesí mu. No, asi nebude, je... ale prezident Milána to asi úplně nebude. <laughs> <laughs> Šéfuje to, jakože velmi zajímavý hráč, na, nad kterým třeba myslet do dalšího roku a vlastně už od januára se může s ním rokovat. No. Velmi veľmi, veľmi zajímavý, podle mě hráč fakt na prestupovom trhu. Pro veľa veľa, veľa týmů. Souhlasím, souhlasím. Jako dobrý, zajímavý typ fotbalisty a může jít jako do, do velmi kvalitního týmu. A ten jako Liverpool by, by byl výborná možnost jak pro něj, tak pro Liverpool a to stejný Paříž. Mm -hmm. myslím, si, že by volil, myslím, že by volil Paríž. Jako je, je, to rozumný určitě. Bylo by to rozumnější. No. Um, nevím, či má dobrou až takovou tu práci s loptou pro Liverpool. Ty záložníci Liverpoolu jsou bojovníci, ale jsou je celkom šikovní z loptou na nohe. Jo, to je jako, to je jako pravda, no. Ale... No. Ale, ale hrál by tam 100 pro jako v Liverpoolu. Ale myslím si, že v Paříži to taky bude mít jednodušší. Že on by prakticky byl jenom výměna za ganu, no. Jakože update. Mm, ty vole. Baví, s, ale Gana je kámo taky hovado, jako. jako takhle, Gana je podle mě lepší dozadu, stopro. A kesí dopředu. To... No, kesí je silnější, fyzickější. Prostě. No to je, kámo. je hovado, Já vím, já vím, ale, ale jako ga, Gana, co se týče poziční hry a těhle věcí, tak on je blázen úplně, jako. Mm -hmm. Tak kessi nedáš prostě na typickou šestku. No, Gana je ale šestka typická. No, no hej, ale dáš ho gano je na toho behavého hráče. On tam vlastně hrál v, mm -hmm. za Paríž, prostě, že bol za ním ještě ten tvorivá nějaká šestka, alebo když yes, je nějaký yes. alebo někdo, že hrál aj behavého, mm -hmm. ale když si je za mě typický behavý hráč. prostě hore dole ti bude lietať, vykryje mm -hmm. ti možná i defenzivní priestor, ale sem tam si možná uleky do tej šestnáctky, no, alebo trošku mm -hmm. vyššie, no. Ja, no to je určitě jako, mm. Jako Gana, Gana, je nejvíc podobný Kantemu, no. Jakože to fakt mega. Hmm. no, tak uvidíme, kde skončí. Jako určitě to, určitě to bude zajímavý, zajímavý hráč, no. no možno, skončí, možno skončí v Bayerně a oni nám dají Gorecku. Jako, let's go, jsem pro, ale nevím, proč by to mělo dít, ale jsem pro. Gorecka nebude chci podpísat kontrakt. Bude chtít do červené části Manchesteru. Jo, to tak, Gorecku berieme all the way. a za pokubu. Nová zmluva pre Škriňara. <laughs> Na novom kontrakte sa už dohodol s argentinským útečníkom Lautaro Martinezom a podľa portálu Calcio Mercato má záujem poistiť služby slovenského obráncu Slovenského obráncu, Čiarka, Brozoviča, Čiarka, Barelu či Stefana de Vria. 26-ročný škriňar je s Interom zmluvne viazaný tiež iba do roku 2023. Takže vlastně o rok má iba ročný kontrakt. Inak Lautaro, Lautaro predlžil už aj, ale bude len to veľmi blízko, nie som si jistý, ale či som o tom čítal, myslím, že mm. Fabricio to dával. že zaujímavý ťak a dokonce som práve počúval Fabricia Romana a on vravel, už keď teda podpísal kontrakt, neviem, ale keď ho podpísal, takže tam bola velká snaha zo strany Interu vyhodiť tú výkupnú klauzulu, ktorá bola myslím 111 milionů. 115? A to Alebo se divím, 115. protože za těch 115 bych ho hned pustil. No, a oni právě, ho fa zprával Fabricio, že chcou dať tu výkupnou klauzulu z toho kontraktu preč. Ak to už podpísa, tak je velká šanca, že ta výkupná klauzula tam už nie je teda. Alebo bude možno nějak ještě víc přestřelená. Jako už 115 je přestřelené. 115 je už prestrelená, zhodněme sa. Čiže tolko byl Martinez, no a těch ostatních, no nevím, či... Kámo, si... protože vem si, jak moc to so drtil Lukaku a prodali ho za 110, co by musel se no. udělat Martinez, aby ho prodali za víc. tak pojďme okay. si upřímně, Martinez má lepší ofinu jako Lukaku. No, jako jo, je to větší stylař, Dybala z toho těží, ale... <laughs> no. Len Ne, podle mě, podle mě počítej s tím, že Barcelona se finančně zmátoří a pak ho koupí za 150. <laughs> tak snad už v také chyby nehrozí, no. No, vidíme. No, každopádně pro, pro proč ne? Nová a prakticky, ať už podepíše novou smlouvu, nebo nepodepíše, tak on stejně bude v top klubu, takže je to tak nějak jedno. Bude v top klube? Myslíš, že Inter je stále top klub? Tak ne, to v Itálii určitě, jo. No, ok, že myslíš, že Inter vyhraje titul? Jsem neřekl, že vyhraje titul. No, ale tak to vyhrá titul. Taliansku, povedz mi. Mně se to lidi pýtali a já jsem nevěděl urobiť poriadně ani první čtvrku. Řím. <laughs> <laughs> ok. Fakt tomu veríš? nevěřím, ale přeju si to. No a komu veríš? Jako kdybych si měl na někoho vsadit, tak si vsadím na ten Inter. Zase jo? Tak jako na koho jinýho, kámo? No já se právě pýtám, to velmi zaujímavé. Fakt je to brutální závod, no, to, no, ja, jako to určit, vyhra no, A. No reálně na koho? Podle na Inter nebo bych pak možná tyhle... Ale záleželo by, jestli by měl stejný kurz nebo by tam byl nějaký jiný kurz, ale možná bych zkusil i tu Atalantu, tyhle. Atalantu? No. Je blázní, kámo. Tak reálně, kdo, kdo podle tebe by to ale mohl teda vyhrát? Já bych si dal asi Inter. No, tak proč se tak díval, když jsem to řekl já, ty vole? No, ale tak jsem tě chtěl trochu vyprovokovat, víš? <laughs> Vůbec nedává. Spochybní tvoje ne. rozhodnutí, ne? Vůbec jo, nespochybnil. Ale pochybnil. Serie a Winners od pojďme si No. Nejen tak když si měl... Nebo takhle, kdo podle tebe bude, když vynecháme Interu, že to jsme řekli oba, tak kdo bude jako za Interem prostě, nebo jako, že nejvejš kromě Interu? AS, AC, Juventus. A proč mi necháváš tak tu Atalantu, která každý rok ty vole... Já nevím. Tupat. Já jim prostě jako nevěřím už do toho. Ty nevěří, Kru. že každý rok jsou druhé. nebo tretí, <laughs> ok, a koho vyhodíš? ACčko? Jo, kámo, so Žirudom. Kámo, neblázni. Hmm. Žiro, Dibra, to jsou prostě záruka gólu. <laughs> jako tam budou padat, no. Římá, Murína. No, tak tomu Rímu by jsem veril nejméně asi. <laughs> Jako mají určitě horší kádr Řím, to je jako jednoznačně. To... No, no, no. No mají, kámo, oproti, nemůžeš srovnávat, jako sorry, nadáváme na Juventus, ale kurva srovnávat <laughs> to s kádrem Říma, to je fakt skandál. Ne, mě by neprogapilo, keby AS skončilo před Juventusem. No to mě taky ne, že Mourinho, ale kádr mají mnoho mnohonásobně horší, jako to. Vážně? Až Ty vole, ta, ale až tak? jako kámo, srovnej si Kiasa versus Mikitarian. křídla. Co, sorry, srovnej si Keen, dobrý, Keen Abraham, to je OK. No. Uh, ale furt dobrý, na Dybala nadáváme, ale furt je lepší, než já nevím ani kdo tam než nebo kdo tam. Kámo, Pellegrini je tam, kámo, není lepší jako Pelegrini Dybala. No OK, um, tak Pelegrini. Je tam ne. zaniolo, OK, s dvoma kolenami rozbitými, ale no. stále lepší jako, tento Remzi, jako na ľavom krídle. No, a tak Remzi tam snad už nehraje, ne, v tom momentu. No, nevím, nevím. Nevím, no, podle mě nevím. Jako to nie je až, ta, až, ta, až tak zle, kámo. To, jsou no, skúr, jako... to je skoro o těch menách, že ty jména zní lepší, ale co týka kvality, že by to bylo až tak zlé? No, podle mě, <laughs> jako... To jako, sorry, ale jestli by Mourinho vyhrál s Římem titul, tak je úplný král. Ale jakože tenhle titul bych cenil jako po po lize True Sportem, pe suverénně nejvíce ze všeho. Kámo, já zase akože až tak ně. Co? Víš, proč, jako, bylo by to velká věc? ale fakt, keď sa pozrieš na ty týmy v Serie A, tak nemáš no. tam úplně, že favorita. No to nemáš, Nemá. ale 100% Proste, nežím. Keby vyhral s Ice v dobe Juventusu, poviem si, kokos, klobuk dole. Ako, no to, kedy ne, no. vyhral, ako to, kedy si vyhral, ako to si s Korosari, si, klobuk dole. Ale v této série A, kde podle mě nie je výrazný favorit, No není, kámo, ale ty vole, ten kádr jako říma, co dobrý. On si to trošku teďka vylepšil, jak tam podepsal ho. To jako podle mě mu dost pomohlo. Víš, to je největší favorit podle nějaké, stránky, nevím, jaká to je. Nepoznám to, no, ale prostě nějaká free bet, nevím, to je jedno. asi Juventus, ne? Inter, 23 k 10, v tom anglickém formátě. že a druhý? Druhý je Juventus, 27 10. No, a říma kolik? 9 k 1. Pěčou vůbec nevím, jak to funguje tohle. Je na jakém místě? Čtvrtom. OK. Takže před ním ještě ACčko. Tak 9-1 to je asi kurz 9 prostě, ne? Jo, ale co je kurz 27 ku 10? Tak 27. To je prostě na mě nenapíšou normálně, protože tak je debil. ne, ale je to tak beriem, ne? Kolko je 37 dělám teď? Jako asi, jo, ale je to rozhodovaný to. to takhle psát. No, vycházelo by to takto. No, okay. Takže Rím je čtvrtý, kámo. Ešte před Neapolom. Neapol má 11 k 1. AC má 12 k 1. A Lácio má 29 k 1. Takže Atalanta je třetí. Atalanta je třetí, ano. No, ty je furt odepisuješ. S kurzom 7. A půl. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dáme, okay. na, dáme na Rím. Co? Že vyhrajú titul. 9 kurz to, to není zase tak ty jako moc, ne? Devět jako kurz. 9 není veda? Jako na to, že... Devět bývá na... kurz na remízu v NBA. <laughs> Kámo, ale, ale na to, že vyhraje Řím ligu? No právě to, to podle mě jako, tak, že... To není moc velké. No právě pro mě to značí o tom, že ta liga je prostě velmi vyrovnaná, ne? No, Nevím, já bych čekal, že kurz na NIT bude třeba 20. To fakt, až ale Ne, prostě. Tak já, tak jako, ko kolik bude, máš tam kurzy na výhru v Premier League? kolik jsou? Pozrieme, ne? By mě zajímalo, jaký kurz bude mít třeba Tottenham. <laughs> tak určitě větší kámo, jako Ice No, no jo, no. ale já bych je dal tak jako na stejnou úroveň, co se týče jako té ligy. Akurát to... v Premier League máš prostě vlastně čtyroch top favoritů. No jasně, no. Na to nebude tak 500 kurzů. To je v těch blbých číslech. Na City, je velmi, veľmi... to... velký, nízký kurz. Kolik? 15 k 11. <laughs> No. Potom je Chelsea. Kolik? Jedenáct... 11... No to ani neříkej, prostě neříkej. Prostě <laughs> Chelsea druhá, no. Potom je Liverpool 6 1. Aha. Potom je United 8 k 1. Kámo, no tak to... Ty vole, tak to, co na United se nám vyplatí to dát. Jako. Neříkej a potom mi, je mě, Spurs... Stej, Řím, ty vole. A potom je Spurs 33 k 1. Hmm. To je jak Lazio skoro, ještě horší asi. Hmm. No. Ale na podle této stránky je prostě kurz 8 k 1. jako na ASB. to, je jako, to je jako dobrý, no. Že to bych tam možná i pustil. Pozorám Pozerám nějakou jinou. Na, na jiné stránce už to je 5 k 1. Že iba 5 prostě. No, to, už je velký rozdíl. Mm, to, to už to je to velký rozdíl. Tak zajímavý, no, no. to už není tak zajímavé. já si nebudu stahovat žádnou sázecí apku do mobilu. Jsem jen smazal. <laughs> Ale my jsme se ještě Přiňa. nestavili o nič. To je pravda. Máme tam ještě nějakou tak, tému, pri které kdo... se víme stavit? Můžeme se sadit, jestli, jestli skončí víš AS Dream nebo Tottenham na konci ligy. to je jasné, že AS Dream. Tak nic. Už kdyby si dával AS Dream a United, tak je to zajímavá stávka. Tak to se vsadím, že United klidně. <laughs> v klidu, jako. Neveríš Mourinhovi, hej? Věřím, ale OK, tak a s a Liverpool. Tak to se nechci vsázet. No právě, to mi přijde už jako zajímavé. No a hlavně ty vole Římu fakt fandím, nebo kvůli Mourinhovi fandím. Já fandím a... Liverpoolu dlouhé roky. No právě. Teď si zase začal paní United, se vrátil. <laughs> jo, zpátky. jo, to jsem já prostě. Coulou dobu tady, vole, to. Číruješ Liverpool. <laughs> Teď se jim přestalo dařit, vole, Salah chtěl velkou smlouvu, tak se vrací se zpátky. No. Ký mám nejradčí. No pojď Liverpool, Tak musíme mít jako stávku v místě. jako, jako tu jinou dáme stálku? Máme tu ještě Pjaniča a Ronalda. Že byl neúctivý. Kdo dá víc gólů? Tak už tam máme stávku s so střelnými gólmi. On povedal, že den, můžem Danny, Danny, Ings versus Ronaldo. Danny Ings vyhra stralce nejlepšího, Nebo Patek Benford. Mikel Antonio. Tak už máme... No kámo, jinak víš co, jak jsme se dali tu sásku v týni lepší střelec z Barcelony. No a to, Víš, ne? nevím, koho to mám ani. Už no kámo. ty tam, máš, ty tam máš Depaje a já mám kohokoliv jiného než Depaje. No. Kámo, tak jak moc mi to dojeval Griezmann, že odešel píču si jeden. To úplně, to, to je prakticky <laughs> už je prohraná stávka teďka, že jo. No a Depaye váli jak bázon. No jasně, ale on jak na ten, na ten deadline day odešel, já jsem s tím absolutně nepočítal a já jsem nejvíc věřil jemu, jo. A on prostě odejde, že jo. <laughs> Vidíš, to už jsem dorovnal tu jednu stálku riskantnou s tím nejlepším strelcem Premier League. Mm, mm. A třeba se depa ještě zraní na půl roku. ale no, tak bude nejlepší asi to jako na čem máte. Ne, kámo, Braithwaite bude, kámo, on tam začne sypat. Bole. Kámo, dej ti parazo s Braithwaite, eh? mi skoukal. Už, už minulý rok jsem tě porazil s Lingardem. Bo. Wernera. No? Kakas. No jo, tak počkej, pojďme do té Barsi. Mě tam oje Kuman zasranej strany. Neměl prodávat vůbec když, jo. Ale zase na druhou stranu odešel Griezmann víc prostě pro Batewit a on to vyhraje. Stejně <laughs> mu pak dej tu desítku, že Faty bude zraněný rok, tak můj vemo a dej konečně Batewit, to si ji zaslouží už. Koman mě nerespektoval, tvrdí Pjanič. Po odchodu na hostování do Bešiktaše Pjanič podhal některé věci ze svého angažmá v katalánském velkoklubu. Barcelona se mě snažila získat dva roky, ale nikdy se to nepodařilo. Navíc jsem byl v Juventusu šťastný. Když se o ní objevila příležitost, využil jsem. Kámo, to dává smysl, jak vadu. Byl jsem v Juventusu šťastný, a nakonec jsem chtěl, jak jsem šel. Bylo to něco, o čem jsem vždy snil. Líbilo se mi, jak Barcelona hraje. Mohl, Mohl jsem si zahrát s hráči, které jsem objevoval. Zásadním faktorem, proč se na pnou, neprosadil podle svých představ, byl podle ní ale vztah, vztah s Kumanem. Vlastně do dneška nevím, co po mně chtěl. Nesnažil se mi ani vysvětlit, které. jo, nesnažil se mi ani vysvětlit věci, které po mně chtěl, nebo najít nějaké řešení. Oh, nevím, to jsou takové ty vztahy, jako behind the scenes. No, jako je to možný, že prostě Pijanič jako nebyl špatný fotbalista, ale v Barceloně hrál fakt hrozně na a... Kumana se stěžovala i Emerson Royal. Který no, tak skončil ten tam, to ten, hned. ten. Tam byl dva týdny, že jo. No. Ale je možný, že prostě Kuman nekomunikuje tady s těma hráči, kteří jsou jako úplně out of team, no. hmm, je to dost možné, kterých možná ani nechce. Jo. jinak by the way, tohle řešil ten Rio Ferdinand s tím Nevím s kým, ale řešil to o Moesovi ne Evra, sorry, ne Ferdinand, Evra to říkal. Poslouchal jsem nějaký tvole, dlouhý podcast s Evrou a on právě mluvil o tom, že se snažil pomoct jako tomu týmu a hlavně Mojesovi, že některý hráči byli vysloveně proti němu. To tam řekl, že on se mu snažil ale pomoct, ale že ho Mojes vůbec neposlouchal v tom, že byli nespokojený hráči, kteří nehráli, a on se jim prostě málo věnoval a řekl, že že hele Patrice, ty hraješ, starej se jako o to, abys byl pořád dobrý a hrál dál, mm -hmm. a ale že nemyslel prostě na ty hráči, kteří nehrajou a že tomu nakonec podlomilo nohy v United, no moje sovi. To se právě řešilo, a když odvali Franka Lamparda, mm -hmm. že tě s tím širším kádrom nekomunikovala a to byli vlastně hráči jako Marco Zalonzo, mm -hmm. Rudiger a, a tak dělej a tak dělej. No, ne, Kristensen. Christensen. Christensen, a tak to těž bolo akože mu vyčítané, že, že vraj, ako to také, že Dilatatek o tom písal, akože nejaká inside story, ťažko povedať, či to je pravda, pretože když uh, keď už ťa odvolajú, tak potom tam výjdu zrazu na poru všelijaké veci, ale že vraj, no. Môže hmm. to byť určite fakt, no. Prečo? Prečo nie? Jako... je to možný, určite to je možný, to 100 pro no. Tak aby na je, je tiež nějaký to, živý organismus, alebo jako to povede. No prostě jasně. A, je tam vela lidí, je, vzťahov. A je důležitý prostě se starat i o ty hráče okolo, no. Nejenom o tu základní jedenáctku, nebo o těch základních třináct, čtrnáct hráčů. No, pozdravujeme no To přesně celoušera. říkal Patris. No, a to přesně říkal kámo Patris, že, že United nikdy nebylo o třinácti hráčích a že to snažil jako moje svoje vysvětlit, ale že ho prostě nevnímal, no. Hmm. Hmm. Te teraz mám vo 14 hráčov a možno je spokojný David. Ideál. Ronaldov odchod bol neúctivý, zhodli sa legendy Juventusu. Ronaldo mal prejaviť Juventusu větší úctu a myslím si, že nemal takto opustit tým. Nebylo to od neho pekné. Vždy vyzdvihujem tři kluby, za které som hral. Juventus, Leče a Pistoje se. Pretože so mnou podpísali zmluvu a verili mi. A verili mi. Cristiano je velký profesionál, ale jeho rozlučka mala byť iná. Vrávi 65-ročný Brio. <coughs> <coughs> Možno sa nerozišli v najlepšom, ale som presvedčený, že pre hráča a klub to bolo to práve. Ak je futbalista nutený někde zostať, môže spôsobiť svojim spoluhráčům a klubu škodu. Dodal někdajší obránce, ktorý v rokoch 78 až 90 odohral za Juventus 385 zápasov. Ronaldo mal odísť iným spôsobom, nie svojim súkromným netadlom, kým sa Allegri prihováral k svojmu týmu před zápasem proti Empoli. Očekával som, že sa s fanúšikmi rozlučí na tlačovej konferenci. Zaslúžili si niečo iné. Súhlasil 46-ročný Takinardi s Briom. Kam oni tam na ní furt nadávaj? Že je govnu, Že ho nepotrebujú? A možno vlastně to dvaja páni? Možno nie že možno nie tyto dva páni. No, možná oni dva ne, ale tak proč by se loučil s fanouškama, který na něj nadávají a říká, že je nepotřebný a že ho nechtějí vlastně ani. Nedává to vůbec smysl. Vůbec, jako. <laughs> jako k čemu? Když ty, když lidi nemají úctu, proč bys měl mít ty úctu k ním? Za mě... A mně přijde tlačová řadě... konference asi zbytočná, tam o tři roky. Mm, jako, asi tiskovka mohla být, to je úplně podle mě jedno a, hlavně, co je podstatný, tak všichni na Ronalda v Juventusu nadávali, jak on je ten problém a tak a teď jak odešel, tak všichni brečí, že odešel. No, no právě, ty si, ty si posílal do chatu vlastně tu statistiku, co máme na sport, to ne? mu prečítať. Jo. Uh, golů za Juventus v posledních troch sezónách, jakože dohromady. Ronaldo 101, Dybala 33, Morata 20, Kiesa 14. Když zrátáme Dybalu, Moratu a Kiesu, tak máme 67, Ronaldo má 101. Decity. Vybavené, podtrhnuté, No, Tam nemáš absolutně o čem jako debatovat, to je vlastně jako úplně jiný světný zbytek toho týmu. A prostě oni si ho nevážili. Teď budou hrát bez něj. Jejich věc. Já jsem velmi spokojený, protože jako myslím, že kdyby si ho vážil, takže by Ronaldo odišel, protože ty ambície ne. s Juventusom prostě nemůžu být po... Myslím, A... že by neodišel, určitě by odišel. Já ja, ja si myslím, že ten rok by tam ještě zůstal. No, ale... Ale... Já nevěřím, že to zohralo nějakou rolu. Za mě Já zohralo vás... rolu prostě to, že prostě Juventus je slabý. Jako u, urči, určitě, jo, určitě, jo, ale myslím si, že, že ho nahlodali i ty, prostě on je Ronaldo takový, je prostě sebestředný. a když o něm fanoušci toho klubu jako říkali i v momentě, kdy byl nejlepší střelec ligy, což byl, dal víc gólů než Lukaku, který byl tam hypovaný a hrál ve fungující týmu. Ale méně a jako Kvaliarela. Cože? Méně jako Kvaliarela. Milý rok, ne? No, ale v tom prvom. No, tak v tom prvním, jo, ale. <laughs> Ale, ale víš, že minulý rok, a to nikdo nenadával ten první rok, to až jako teďka, že jo. Právě v momentě, kdy jako tam úplně bombil. A no, teď nevím, co chtěl říct, ale prostě, prostě si ho nevážili. Je pryč, já jsem za to rád. Je v Manchesteru, je tam, kam patří. A, a bude hrát s Fredom. A tak, no. tak. A kapitánem bude dělat Maguire. Asi sen. A trenera Solskjaer. <laughs> yes. Tomu ver. To je v prvním zápase dá na lavičku. Kámo, si představ, že by Ronaldo teďka seděl. A kámo, kdyby víš, že představ si, kdyby Ronaldo třeba dával hrát toho, jak Van de By ho prostě nedával hrát. Ani komu by <laughs> <laughs> He stýt, jo. ale ne, to by ho vyhodili. ne, já, já ví, tak to se nemůže stát. Jako, ale, ale oh, víš, představ oh, si tu situaci. Oh, oh, se brzdí. nemůže, ne, to je prostě Ronaldo. Oh. To se jako stát nemůže. Ale představ si tu situaci, víš, že by furt říkal, že je důležitý. <laughs> A, a prostě by ho nedával hrát. Chodil by tam vždycky třeba na tři minuty. Tak ale pojďme si to úplně, Marcián. Ronaldo už je dost starý, má už svůj vek a tam se očekává, že skôr bude takým tím lídrom pre kabínu, že a nemusí hrát každý zápas. Jako je to normálna vec. Yes, to bude mega lídr, bude naskokovat na posledních 15 minut. No, a... tak ale prostě musí se šetřit, má už svůj vek. Za mě to dává smysl z pladu jak kdyby to tak robil, víš. Mega prostě aj ten Geeks, aj ten Scholes už na konci kariéry nehrávali tolko, prostě každý třetí zápas, připravili se na něho dostatečně hmm. odozdali zkušenosti mladým hráčům, jako je Martial, Rashford, samozřejmě Jesse Lingard. Kam no a... z Martiala mají nehrálený ani jeden. Kto? No ale, ale akože s... že úloha, úloha Ronalda by taková tak byla, odozdávat zkusenosti tým mladším hráčům, jako je Rashford, jo. Sancho, Greenwood, Martial, Jesse Lingard, možná i Phil Jones. No a... Jesse <laughs> jako to, to zajímal. A okay. toto je mala byť jeho úloha, veď, akože... No. Čo očekáváš v české? Nejlepšího střelce. No, nebude prostě nejlepší střelce, zabudni na to. Chceš sa sa to série. se vsadit? Musím... My se ještě o nič nevsadili, kámo to série. Musím... jsme se vsadili. O čem my se vsadili? Tak jako dneska ne, tak o co se chceš Já nevím, vzadili? tak nevím, musíme něco vymyslet rýchlo na závěr. To nebylo, vole. Nevím. Ne, něco musí napadnout rýchlo. Tak pojďme si typnout. OK. Co mi páči? Pojďme si typnout, ano, pojďme si typnout. Řekl jsem si, pojďme <coughs> si tipnout, jakože top 4 v Anglii. Mm -hmm. Za každé správné uměstění máš jeden bod. OK. Alebo top 6? Můžeme klidně top 6, no. A to je ranec bodů už, ale. To je šest. Hm. si myslíš, to top six. <laughs> Takže six bodů, ne šest. Yes. Mm -hmm. Sakra, jakoby... C se bojíš já, a já, to nechci dávat, protože já, bych chtěl, já, bych chtěl, já bych chtěl, já bych kdybych si měl sadit, tak já dám první city, ale nebudu pak fanit city, abych měl obvod na <laughs> Proč by si měl fanit city, že si krete jen kvůli bodom, naším našim bodom by si fanil city. <laughs> nechci prohrát, ale. <bude. laughs> Hlavně, že mě rozprává, že já jsem fanoušek Liverpoolu. <laughs> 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 <s> ne, nebudu se sázet proti United, to je píčovina prostě. A neřeknu United jako první, já si myslím, že vědou City. <laughs> <laughs> no, tak, tak <laughs> Ne, to je to, ne, to dobrá nevící. stávka, kámo. Ne, ne já nebudu sázet proti United, kámo. Proč ne? Nebudu, prostě odmítám. ale bože, ty jsi slabý. Tak pojďme na Lingarda, kolko da gólov? Čekaj, nebude hrát. No, že to je jedno, že nebude hrát. No, musíme nějakou stávku vymyslet. Kámo, ty Lingard je úplně random, ty vole. Tam, tak on zase může jít na hostování, že jo. <laughs> tam se pak bude vyhrát. Já se ani kontrakt. <sighs> tak, tak pojďme Messi ho kolko da golu V Ligue 1. Ty kokos. A kdo bude blíž, jo? No. <laughs> Za mě kdy jako, že ránec. Ko, teda s víkend s Clermontom. <laughs> tak, tak jo, hele, to je dobrá sázka. A tak jo, tak to dáme. Počkej, já si najdu naše sásky. Sásky Vilko tady. Máme Pogba versus Bruno. Každý zápas to vlastně budeme potom řešit. Teďka jako... bude čtvrtý, no. No, Newcastle. Jo, pak tady máme... Jo, pak tady máme toho Bruna, tady máme. Že ty si říkal, že víc zápasů bude mít top. Já říkám, že víc zápasů bude mít buď průměr nebo podprůměr. Ano, ano. Potom máme tu pak Barcelonu. Naopak je tam Depay, nejlepší střelec ve všech soutěžích dohromady za Barcelonu. Ty říkáš, že Depay, já říkám, že kdokoliv jiný, kromě Depa Pak nejlepší střelec Premier League. Ty máš vlastně tu pěticu nejlepších hráčů a já mám, že všechno jiné. Jo, to jo já mám Ronaldo, Kane, <laughs> Lukaku. Salak, Lukaku, jsou čtyři jenom nejpětěji. Aha, takže to vodica, OK. O, mám Firmina ještě, pozor. No, máš ale Várdyho, ty vole, tam je docela šance. Mám Vardyho, no. Na Vardyho jsem kurva zapomněl, ty vole. No, to je dobré, trošku to musí být vyrovnané. No, já, já ale já za to mám bod a ty 10 bodů. No právě. To se možná dojebal. <laughs> dobrá stávka, já stále tvrdím, že to je prostě dobrá stávka z mojej strany. Hmm, jako ten, ten Vardy mi trochu ulít, ale on nebude nejlepší střed. No, no, prostě no, no Roncek Kane. Vardy, je goli. No, dobrý, a teďka teda, počkej, uh, kolik gólů dáme si v Paříži? V League One, nebo cel celkovo, pojďme, celkovo. Pojďme celkově, no. Čekáš na můj tým a potom pověříš víc či méně. <laughs> Počkej, já... Fražu... Kámo, tak dávej první. Já ty vole taky nevím. No, pojď. Le, ale buj, dáme konkrétní čísla? Ani, že iba viacej. No jasně, konkrétní číslo, no. A a kdo bude blíž, tak prostě vyhrál. Já právě já přimesím, právě že chcem hodně uletět. Já si myslím, že to tu francouzskou ligu vám totálně zdrtí. Tak to já jsem jako opačně na tom. No. Ty si myslíš, že to ně zdrtí? Jako zdrtí, ale myslím si, že raketu gólu tam prostě zajebe Mbappé s Neymarem, takže to nebude, že jich to prostě fakt? nedá. Hmm. Aha, tak to je potom dobré pro mě. Nebo já jsem právě na tom, že to prostě mě si totálně Jako otázka zabije. je pro tebe, prostě pro mě, jako nevím, já bych typu něco okolo 30 je prostě. Ká, tak já úplně vyště. Já on podle mě bude mít prostě třeba 20 plus asistencí, si myslím. Tak to asi ano. Za mě je gólov bude mít velmi vela. A podle, mě, kámo. vem si, nebude kopat penalty, ty tam bude kopat pravděpodobně Ramos. Nebo, <laughs> co je? Myslíš, že ne? ne. Myslíš, že ne? Myslíš, že bude kopat Messi, když je nekopali neko, v Barceloně? Jo. Jo? Jo. jo Tývaté velký otazník, jestli bude kopat penalt. Jako já bych se nedivil, kdyby je kopal fakt Ramos. Messi. No dobrý, tak kolik dáváš ty gólu? Když ty dáváš nízký počet, tak... No jako níz, nízký, jako by... Tak jako, že už si tak jako povedal, že dáváš nízký počet, tím pádem a já můžu mít... Jíst trošičku nižšie s mojimi. Mám hmm. 45. Ty seš magor. 45 gólů. čistě gólů. Jo. N ne gólu plus asistencí. Ne gólu. Ok, tak já, já dám 40. Podle to všet... je jakože reálné? Jako já, můj typ... by se já, dal... si mysl, já, já jsem úplně jako, že jsme ho vlíbili, jako, že... Za dám, mě... dám, 4, dám 43, 43 dám. <laughs> uh, za mě je prostě Messi v Ligue 1, jakože totálně někde jinde. Jako nám Bapého, že... já, já, nevím, já, jsem možno z Messiho totálně jakože uletený, že strašně ho mám rád a všetko, že prostě mega mu verím, ale já si fakt myslím, že on je úplně někde levelom India jako celá Ligue 1. A španělská jak... liga je oveľa lepší. Kámo. A já si fakt myslím, že on to totálně zdrtí. Totálně. Ja, ale zase uh, ta francouzská liga, jakože, hele, já upřímně si nemyslím, že to bude přes 40. Ale mám 43, protože ty jsi jakože dal raketu. Ale upřímně si nemyslím, že to bude přes 40. Já věřím, že on bude mít klidně 30 gólů a 21 <těk> asistencí. Nebo nějaký takovýhle úplný úlet. A je to, já ještě dám ve všech, sou, ve všech soutěžích. Ve všech. Nem, já, já jsem možná příliš jako príliš optimistický si myslím, ale podle mě, fakt když vidím ty superov, jami, to a a, vem si druhá ale akých seba. Jako jo, a vím, já vím, ale vem si i druhá věc, jako nějaká, vím, že je to Messi, ale furt nějaká aklimatizace tam třeba taky jako proběhne, že kám, ten první očí mě bude úplně. Bude tam první nebude. tam aklimatizace, To je iba France, to není Anglicko. Já vím, ale... V Taliansko. v Taliansko jde... jsem mu těžně veril, ale... Jako jo, kámo, ale celý život žije v Barceloně, hraje v Barceloně, má tam úplně všechno pro sebe. Já věřím tomu, že bude brutálně úspěšný, ale 45 gólů, čistě gólů, je ranec, jak hovado, úplný blázinec, šílenství, absolutní nesmysl. <laughs> Chcem pozrieť, koľko mal v minulom roku za Barcelonu. No, to, podle mě, to je podle to, je, to je jako fakt, ale hodně, hodně. Jako čtyři. Kámo, minulý rok mal v Barcelone 38 a to hral 3 měsíce totálnu biedu a mal tam možno 4 góly. <laughs> Urobte si názor sami. No? <laughs> Urobte si názor sami. Ale bude to, bude to vyrování, Kámo, vážne, možel, v La Ligue mal 30 gólov minulý rok a chcem vědět, -hmm. koľko dal do toho decembra tých gólov. Ta, to je fakt malé číslo. No. Ale uvidíme. Ja, ja som Kámo, 43, do 1045. decembra, 45. Do decembra mm. dal 3 góly. prvých 8, 8 zápasoch dal 3 góly. Kámo, a tak mm. Messi sa nenaštartuje. Messi dáva v každom zápase gól. 8 zápasov, 3 góly je prostě hrozne málo na Messiho. A fakt dal o Hmm. Ale potom dal 30, kámo, čo zápas, to 2 plus 1, <laughs> jako, jako nevím, Maguri, já prostě nebo. myslím, že mu brutálně věří. Hele, já mu extrémně věřím, že bude výborný, bude famózní, je to král, je to všechno, ale prostě podle mě se ty goly trochu musí rozdělit, nemůže dát Messi 45, 40, Neymar 20, Mbappé 30. Proč ne? Nevím, to je prostě, jenom oni by dali sám, dohromady 100 gólů. No a ty očekáváš, tak to jiný bude dávat góly tam? Že to bude všetko o nich, párda Hakimi. Že tu Hakimi stávku to, tam... Toho ho tam nemám mám napsanýho, jak ta jak stávka byla, ty vole. Já ja jsem povedal, že dá 7 a víc, myslím. Gólov, v League One. Tak počkej. Alebo 7 jsem vravil, 6 ty jsi vravil, že méně a já ja jsem povedal, že 7 a víc. Hakimi. Lebo jsme se smiali, že vlastně Hakimi už jeden má, že už dá iba těch šest. OK, já si to tam nemám napsaný, tak takže to tam napíš. teďka píšu. Takže Vilko více, no prostě Sedm a víc. Sedm a více gólů. Praža, šest a méně gólů. OK, to jsem no, neměl to aký no tak jo, no dobrý, tak máme pro teďka, už tam nebudeme další spát, protože se furt sázíme, ne? No, no to ranec, to je. Pozerám, pozerám, prvé čtyři zápasy Ligue One, prvý zápas dva góly, tam bylo to Bčko, to stále, potom dali čtyři góly, P, že čtyři góly a dva góly. To prostě budu, vidíš. A teraz ten Clermont jako o víkendě zrámuju, kámo. No, jsem zjedavej, no, ty vole. 45, 45. v původě. 42 dá, kámo. A <laughs> vlastně tím pádem nemůže tam být remíza. 42, 45. No, 4, ne. ne, jsem dal 43. Aha, to je zase iba 44. Teď, může když dá 44, tak může být i remíza, no. Hmm. Tak snad ne. Mohl dát taky 44 rovnou. Ty vole. <laughs> <laughs> Ale ne, ať je tam prostor na remízu. Je, je tam prostor pro remízu, to je fajn. Jo, asi nějaký zákulisí. Já vymyslím nějakou sázku do dalšího týdne. Jo, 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 dáme něco příští zase. no. no dobrý, dobrý, dobrý. Hele, děkujem všem, kdo to dokoukali až sem. Napište do komentářů, jestli si myslíte, že kolik gólů dáme si ve všech soutěžích v téhle sezóně. Ale bez repre, jenom za Paříž. Jo, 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 určitě ano. Jo, jenom za Paříž, ok, tam ještě... A tam myslím, jo, mám góly v Paříži, dobrý. Ve všech soutěžích. No, dobrý, pro dnešek je to všechno. Tak...